Krásný večer vám přeji z plochodrážního stadionu v Praze na Markétě, kde za malou chvíli odstartují boje 53. memoriálu Luboše Tomíčka. Tento závod završí takový ten velký plochodrážní víkend, který započal v Pardubicích v pátek závodem mistrovství Evropy jednotlivců. Posléze se v sobotu jela Zlatá stuha a také mistrovství světa v letreku. No a včera jste mohli sledovat na obrazovkách České televize populární závod o zlatou přilbu. Dnes se společně se mnou a naším expertem budete dívat na 53. memoriál Luboše Tomíčka. Tím dnešním expertem je Matěj Kůz. Matěj, přeji krásný večer. Mám taky hezký večer, ahoj Jirko. Když se podíváme, jaká je konkurence ve startovní listině, můžeme očekávat velice dramatické bitvy. Ta vyrovnanost by tam mohla být značná. Myslím si, že letošní ročník bude hodně podobný tomu minulému, co jsme viděli. Startovní listina je vyrovnaná, je tam zhruba podle mě 8 men, kteří jsou schopni to dneska vyhrát. Tady se můžeme na ta jména podívat. My si všechny závodníky prohlédneme v sérii jízd, které nás čekají. Měli bychom představit české jezdce, kteří tady jsou. Je tady Eda Krčmář, Honza Kvěch, Petr Chlupáč, Václav Milík, no a také ještě Dan Klíma. Kdyby si měl jednoho z nich vypíchnout, na koho by si se zaměřil? Já bych to moc přál, přál bych to Peťovi Chlupáčovi s Honzou Kvěchem, domácím závodníkům, stejně tak jako Vencovi Milíkovi. Vence Milík má našlápnuto, aby to dneska vyhrál a spravil si trošku chuť po té nevyhrané zlaté přilbě, ke které byl včera hrozně blízko. Všichni jsme mu to moc přáli, nevyšlo mu to, předvedl úžasný závody, udělal příběh a dneska má nejblíž k tomu, aby se stal vítězem letošního memoriálu. A Václav Milík byl po závodě o zlatou přilbu hodně zklamaný. Tady ho vidíme, že se trošičku zahřívá, aby se rozehrál. Ten dnešní závod startuje v 19 hodin. Jak ty jako bývalý plochodrážník se díváš na tu teplotu, ve které začínáme? Závodní teplota je úplně jiná, od které my teďka tady sedíme. Závodní teplota pro závodníka začíná už kolem té 5. hodiny, kdy přijíždí na ten stadion, tak už hlavu a soustředěnost má veškerou na ten den závod a kluci, ačkoliv venku může být sebe větší zima, ještě ji nemáme, ale bude tuhnout, jak ten večer bude pokračovat, tak kluci už jsou všichni zahřáni na provozní teplotu, aby vyjeli do první jízdy. Vidíme slušný divácký zájem o tento závod, takže závody v Praze na Markétě hodně táhnou. Ten tradiční víkend po zlaté přilbě je docela důležitý pro organizátory i pro fanoušky. Ti si samozřejmě chtějí vychutnat tento závod. V závěru úvodní hymny České republiky jsme tam viděli i Jaroslava Vaníčka, takže i Jaroslav Vaníček je tady připraven na startu, společně s ním i Matouš Kameník. To jsou dva borci, kteří jsou na pozicích náhradníků, ale říkám si, že každé svezení v této konkurenci by se jim mohlo hodit pro ten jejich výkonnostní růst. Samozřejmě dávat mladé kluky jako rezervisty na závod memoriálu Luboše Tomíčka je zvykem, stejně jako na Grand Prix. Pro ty kluky je to obrovská zkušenost.
pro Jardu i Matouše zúčastnit se takhle velkého závodu, ať je to Grand Prix nebo Zlatá přilba, kde máme Jardu Petráka na rezervě, tak Memorial Bušetovička, tak pro ty kluky je skvělý to vidět, být v tom depu, a ačkoliv by dostali jenom jednu jízdu, tak pro ně je to sbírání zkušeností. Honza Kvěch tady zdraví fanoušky a podle té kulisy se mi zdá zatím, že má největší podporu. Byť před ním byl z českých jezdců pouze Jirka Krčmář. To Honza Kvěch je domácí závodník a Honza Kvěch je v publiku hodně oblíbený. Je to jeho charakterem a tím, jak on bere všechno tak nějak easy a je vždycky usmátý. Je tam samozřejmě velká spousta jezdců, jsou tady i někteří rychlí Poláci, jako třeba Krištof Bučkovský, kterého jsme tady mohli vidět, ale tady je Petr Chlupáč. Já doufám, že Petr Chlupáč zapomene na ty technické problémy, které měl celý pardubický víkend. Já taky doufám, vybral si tam smůlu, zasloužil by si, aby dneska se mu na markétě dařilo. Pro ty domácí kluky, znám to, vnímal jsem to podobně, závod Memorial Bušetovička je něco jako pro pardubičáka Zlatou přilbu, je to domácí prostředí, domácí závod a Péťa Chlupáč by si zasloužil tady udělat dneska výsledek. Při představování závodníků se dostáváme teď k Danielu Klímovi, ten vybojoval třetí místo v juniorském závodě o Zlatou stuhu. To je další taková z těch nadějí juniorské české plochy dráhy. Daniel Klíma je mladý závodník, jsou si s Péťou Chlupáčem taková černá bílá. Daniel Klíma je hodně takovej dravec. Péťa samozřejmě taky, ale Péťa je známý tím, jak se připravuje fyzicky i technicky, takže oba dva jsou mladí závodníci, který tady máme. Petr se připravuje i mentálně, protože mně připadá, že je jeden z takových těch nejrozumnějších, nejpřemýšlivějších plošinářů z České republiky. On se mentálně začal připravovat poslední dobou s psychologem, co mi říkal, pomáhal mu tady v klubu s tím, a nebo s tou, co jim pomáhají dál, ale tak Pétě pochází z dobrý vychovaný rodiny a Pétě je slušný kluk a svoji oblibu si přitáhl z tohohle důvodu. Než nám závodníci odjedou do parkoviště závodních strojů a ta první čtyřka se vydá na start, mohli bychom divákům připomenout, jaký je vlastně systém tohoto závodu. Těch prvních 20 jízd je obvyklých jako všude jinde. Pak ale následuje něco, co je specialitou Tomíčkova Memoriálu. Tak, máme 20 jízd, 20 rozjížděk. V finále se jede na 5 kol v 5 závodnicích. Je to velký rozdíl. V Pardubicích se sice jezdilo v 6, ale ta pardubická dráha je o něco širší, o něco delší. Na té markétě to v 5 ani moc nepoznáte, tu jednu jízdu. Je tam tlačenice samozřejmě v první zatáčce a z toho, co si pamatuju, nevíte, na jakou dráhu se v tom finále postavit, protože start se maluje na 4 dráhy, teď se jich samozřejmě namaluje 5 a kole, které tam byly připravené už z těch jíst předtím, tak tam najednou vzniknou nový závodní dráhy, které ty závodníci můžou využít, a dráhy, které byly v tu dobu neperspektivní, tak v ten daný moment v tom finále, kdy si závodníci vybírají a kopou si do dráhy, vybírají si dráhu, ze kterou budou startovat, tak dráha, která do té doby nemusela být dobrá, tak teď vznikla dráha, která tam doteď nebyla, a kolikrát si ji vyberou. A když se díváme na počasí, které panuje tady nad plochodrážním stadionem v Praze na Markétě, když vzpomeneme na včerejší Zlatou přilbu, tak se mi zdá, že organizátoři plochodrážních závodů mají tam nahoře nějakou protekci, protože všechny meteoradary hlásily velké bouřky, velké deště, jak na včerejšek, tak na dnešek, a ono je všechno úplně jinak. Celý závodní víkend s počasím vyšel skvěle, jak v Pardubicích, tak tady, a buďme rádi, že na Markétě neprší, protože jak už je zvykem v Memoriálu Bušetovička na podzim, zpravidla vždycky si nosíme deštníky. Někteří diváci si ještě ladí programy, sledují, zda najdou nějaké výsledky na online systému. Tady vidíme Edu Krčmáře, který se utírá, asi je trošičku spocený, ale Eduard Krčmář je právě českým závodníkem, který by měl nastoupit do první jízdy. Tam jsme zahledli i Edu Krčmáře staršího, který připravuje motocykly pro svého syna.
Takže rukavice, jsou to, když se na to podíváš, Matěj, běžné rukavice, nebo už jsou trochu zateplené? Ne, to jsou zatím běžné rukavice, zateplených se nikdy nejezdí, myslím na klasické ploché dráze, na dlouhé jsou trošku vystužený kvůli množství materiálu a kamení, který odlítává, ledovou už zmiňovat nebudu vůbec, ale na podzim i na jaře jezdíme v klasických rukavicích a ty ruce si snažíme pořádně zahřívat a tělo držet na provozní teplotě. Máš na to nějaký recept, který bys mohl poradit těm dalším generacím, kteří nastupují teď v závodech? Teď už tě přeci jenom nemohou ohrozit, když si přestal jezdit. Recept, jak se zahřát? Jak se zahřát? Nejlepší švihadlo a guma. A guma, zahřát si vršek těla, ramena a tak dál, takže nějaký žabák, angličák a trošku se rozcvičit, popoběhnout, prostě udržovat tělo v té provozní teplotě. Viděli jsme tam také pohled do očí Eddy Krčmáře. Někteří plošináři při klasických závodech za slunného počasí využívají různé zatmavené brýle. Je tady jasná volba čiré hledí, anebo to zatmavené také může být, když je tady veřejné osvětlení? Je to hodně individuální věc. Viděl jsem i večer jezdit kluky s tmavou slídou. Já upřímně jsem celý život jezdil čirou slídu, ať byla noc, ať bylo den. Já jsem si nikdy nezvykl na žádný zatmavený sklo, takže já jsem vždycky musel mít čirej výhled. Je to paradox, v autě bez brýlí nemůžu vjet, tam to tmavý sklo potřebuju, ale na motorce vždycky čirý sklo. Jsme u první jízdy, která se pojede ve složení Jordan Dubernard z Francie, Ben Ernst z Německa, Marko Levišin z Ukrajiny, no a budeme sledovat také Eduarda Krčmáře. Eduard Krčmář najede do této jízdy se žlutou přilbou, takže tady budeme v této rozjížce držet palce českému jezdci Eduardu Krčmářovi. Zdá se, že je na tom Eda už docela dobře po tom loňském roce, který skoro celý promarodil. Eda neměl lehký vstup do sezóny po tom, jak vlastně minulý rok celý rok stál kvůli zranění, takže včera říkal během rozhovoru na Zlatý přilbě, že dostat se zpátky do toho závodního rytmu, dostat tam zpátky ty stereotypy, sebevědomí, zažít si zpátky ty rituály po tom roce, že bylo pro něho složitý a já jsem ho letos teda moc nesledoval, jen tak zřídka, ale samozřejmě body v polské lize bodoval, troufnu si říct, během sezóny slušně a uvidíme, jak se s tím dneska poradí. Každý závod pro něho je samozřejmě k dobru a získat si zpátky tento závodní rytmus. V době, kdy už samozřejmě nejste junior a jste v té roli seniora, tak už těch závodů samozřejmě nemáte tolik jako za doby juniora, ale... Teď bude důležité sledovat, jak se Eduardu Krčmářovi podaří odstartovat jeden z té nejnevýhodnější pozice od vnější strany, ale tady by mohl mít relativně rychlý výjezd a jede hned za Marko Levišinem na druhém místě. To vypadá na velice pěkný vstup do závodu, ale zdá se mi, že Eda má trochu chuť potrápit i soupeře, který měl lepší start. Ben Ernst je na třetím místě a čtvrtou příčku drží Jordan Dubernard z Francie. Levišin získává drobný náskok před Eduardem Krčmářem. Ten jede ale celkem v pohodě na tom druhém místě. Za druhé místo samozřejmě jsou dva body, Eda jich potřebuje nazbírat co nejvíce, ale i tyto obrázky ukazují, že tento český jezdec z autoklubu Slaný je ve velice dobré formě a že už zapomněl na to zranění, kterého v minulé sezóně pronásledovalo, když v minulé sezóně odjel 2,5 závodu a pak celý zbytek sezóny lavíroval. Levišin se stává vítězem této jízdy. Druhý projíždí cílem Eduard Krčmář a třetí příčku bere Ben Ernst. Marko Levišin využil perfektní start, měl velké štěstí, že si vybral tu třetí dráhu hned začátkem závodu, kdy ty startovní pozice jsou víceméně vyrovnané. Eda Krčmář, tady se podíváme na opakované záběry, tady práce se spojkou Bena Ernsta, tady nájezd do první zatáčky, Marko Levišin tam povezl Eduarda Krčmáře, naznačil mu, že pojede na venek, stáhnu to zpátky na lajnu. Je to mladý ukrajinský dravý závodník žijící v Polsku,
Tady vidíme opakované záběry z té jízdy Marka Levišina a udržel si vedení až do cíle. V té první jízdě dráha byla samozřejmě tvrdá, takže tam nebylo možno ani pro Edu kdekoliv předjíždět. Když se bavíme o Levišinovi, tak můžeme říci, že on byl v loňském memoriálu Luboše Tomíčka klasifikován jako 11. No a samozřejmě tu svou 11. příčku se pro letošní rok bude snažit nějakým způsobem vylepšit. No a tady vidíme v grafické podobě vyjádření výsledků té první jízdy. No a my půjdeme na jízdu s pořadovým číslem 2, kde budeme držet naopak palce jezdci, který pojede z červené dráhy a z té červené dráhy bude vyrážet Jan Kvěch. Jan Kvěch tam bude mít za soupeře Stevena Goretta z Francie, Glena Moje z Norska a Krištofa Bučkovského z Polska. Teďka má ideální šanci Honza Kvěch za 3 body udržet si Bučkovského, zopakovat stejnou jízdu jako Marko Levišin, to ta naznačil Edovi a neměl by mít šanci Bučkovský Honzu zpátky předjet. Na poslední chvíli tady dojíždí právě Krištof Bučkovský, o kterém jsme hovořili ke startovacímu zařízení. A když se dívám z našeho komentátorského stanoviště, které máme tady vysoko na tribuně, tak zrovna nemám úplně optimální výhled na hodiny, které odpočítávají sekundy do startu. Zatím tam ale zřejmě ještě dostatek časového prostoru, protože Jan Kvěch ani Glen Moy nejsou najeti ke startovacímu zařízení. Stanislav Klenovec si rovná všechny závodníky ke startovacímu zařízení. Když jsem zmínil Stanislava Klenovce, tak tomu se dnes ještě budeme více věnovat, ale teď už pojďme sledovat snažení Jana Kvěcha, zda využije tu nejvýhodnější, tedy červenou startovací dráhu, aby tam vletl a ukázal to, co v předchozí jízdě vlastně nevyšlo Jordánu Dubernardovi, tak tentokrát Jan Kvěch se dostal do čela a za ním jede na druhém místě právě zmiňovaný Krištof Bučkovský, takže je tady česko-polský souboj. Když hovoříme o česko-polských soubojích, tak Česká republika má Polsku v letošním roce co vracet, speciálně když se pobavíme o juniorské kategorii. Ale tady je důležité, že jezdec pražského autoklubu Markéta Jan Kvěch je ve vedení v této rozjížďce i v nájezdu do závěrečného kola této druhé rozjížďky dnešního večera a vypadá to, že by mohl tu svou pozici udržet. Velký souboj tam je na 3. a 4. místě mezi Glenem Moyem a Stevenem Gorettem, ale Gorett nebude na Moje stačit a pořadí této druhé jízdy bude Jan Kvěch, Krištof Bučkovský, Glen Moy, no a poslední příčka Steven Gorett. Skvělá jízda Honzy Kvěcha. Mít za sebou Krištofa Bučkovského je to velice zkušený závodník. O něm je třeba si říct, že on se na té skoro světové špici drží v těch nejlepších ligách celý život. Má zkušenosti z polské extraligy. Je to takový závodník, který nikdy se nedostal do té polské reprezentace 100%, kromě těch juniorů, takový podobný Gregořovi Valaškovi, ale zkušeností má spoustu. Tady vidíme Honzu Kvěcha, následuje ho Krištof Bučkovský, dráha zatím nejrychlejší na léně a závodníci si drží tu nejrychlejší stopu. Honza Kvěch má perfektní jezdecký styl, je obdivuhodný se koukat, s jakou lehkostí on jede na té motorce, on se s ní nijak nepere. Když si tady třeba vezmeme jezdecký styl Petra Chupáče, který je takový hodně dravý, silový závodník, tak si tu motorku často i brzdí, ale na tom Honzovi je vidět, jak tu motorku nechává krásně jet a má pro ní obrovský cit. Glen Moy na 3. místě, ten už se ukázal ve Vojenců na mistrovství světa. A takový pro nás neznámý závodník a překvapil mi, že porazil Stevena Goretta.
tady sledujeme záda Niky Škorie ze Slovinska. To je další z relativně zkušených jezdců a kdybych před závodem měl typovat, kdo se dostane z těch zahraničních do finále, tak podle mého názoru by to Nik Škorie mohl být. Nik Škorie by to být mohl ze zkušenosti, jaké má tady na domácí markétě, kdy za nás jezdí extraligu. Loni v tom Víčkově memoriálu skončil na druhém místě, takže jak závodníci říkají, příště by chtěl být alespoň o stupínek lepší, tak on nemůže být o více než alespoň stupínek. Nikovi bude sedět zdejší dráha, jeho domácí dráha je slovinské Krško a slovinské Krško je hodně podobné Pardubicím, takže takový ten evropský standard na to, na co jsou ty naši český kluci zvyklí jezdit, troufnu si říct, odmala. A vlastně ještě jak je dneska tvrdá dráha na markétě, tak si myslím, že by Nik Škorie dneska mohl dělat dobrý výsledek. No a teď už se tam všechno připravuje ke třetí rozjížďce a když hovoříme o českých barvách, tak tady budeme držet palce Petru Chlupáčovi, který do této jízdy vjede s bílou přilbou. Má tam Bartoloměje Kovalského, Niku Škorie a Norika Bledurna. Německa, to německý jezdec je vítěz zlaté stuhy a jako vítěz juniorské zlaté stuhy šel i do čela této rozjížďky. Na druhém místě je Bartoloměj Kovalsky a Petr Chlupáč v tuto chvíli hodně bojuje o třetí místo. Zatím to vypadá velice, velice vyrovnaně v tom jeho souboji s Niko Škoriou, i když Petr Chlupáč se propadl na čtvrtou příčku. Německý závodník tady nemá tolik pozdřizovatelů, jako měl v Pardubicích na zlaté stuze a posléze i na zlaté přilbě, ale je vidět, že tento junior má v letošním roce velice dobrou fazonu a že si dojede pro 3 body, až závodníci odjedou ještě jeden okruh. Bartoloměj Kovalský to má těm 2 bodům také velice blízko a vypadá to, že Nik Škorie, o kterém jsme hovořili jako o jednom z favoritů, se bude muset spokojit s 1 bodem a Petr Chlupáč, bohužel, teď už to vidíme, Petr Chlupáč končí tuto jízdu bez bodového zisku. Norik Bledurn, slaví vítězství. To je hodně rychle rozvíjící se mladý závodník. On se letos stal mistrem Německa, pokud se nepletu. Ale zpátky k Peťovi Chlupáčovi. Jeho obrovská chyba, jak se mu to tady na startu zvedlo, neudržel tu motorku na zemi a ta jeho reakce start mohl být perfektní, ale neuhlídal tu motorku. Byla to obrovská chyba a ta ho stála ty 3 body, který mohl mít, protože rychlost už měl potom následně dobrou, neměl kudy předjet, ale v těch opakovaných záběrech jsme měli možnost vidět, že od toho startu se mu to přední kolo zvedlo opravdu moc a pak se snažil, sečmu síly stačili předjet závodníka před sebou, ale nedařilo se mu to. Škoda. Kéž by Péťa Chlupáč jezdil s takovou lehkostí, jako jezdí Honza Kvěch. Bartoloměje Kovalského jsme měli možnost vidět také na zlaté přilbě. Má za sebou, slyšel jsem, docela slušné zázemí ze světových tříd, takže předpokládá jsem velká budoucnost a je vždycky hezký s postupem času se koukat, jak ty mladí závodníci se rozvíjejí. Já si třeba pamatuju, řeknu Bartka Zmrzlika, jo, nebo Piotra Pavlického, kdy oni třeba přijeli na ty závody a byli to 15-letý kluci a dneska se podívat zvlášť ten Bartoš Zmrzlik, kde je, že jo? No, Bartoš Zmrzlik trošičku pokazil tu zápletku boje o mistrovský titul, protože poslední Grand Prix, která se jede tento víkend, už o mistrovském titulu nerozhodne, protože Bartoš ho získal 1 závod před koncem světového šampionátu. Ale my už se půjdeme věnovat jízdě s pořadovým číslem 4, ve které máme 2 české jezdce. Červená přilba Václav Milík, žlutá přilba Daniel Klíma. Spolu s nimi tam je Mats Hansen z Dánska a Paco Castagna z Itálie. To je tedy 4 závodníků, které jsme tady zatím ještě neviděli a uvidíme, jak se popasují se zdejší kratší. Vypadá to velice dobře. Václav Milík první, Dan Klíma druhý a podívejme se, Dan Klíma tam ještě zkoušel Václava Milíka
trochu okusovat, ale spíše to vypadá, že se bude muset bránit útokům Matse Hansena. Dan, který má zdejší dráhu, také zná velice dobře, zná každý záhyb trati a může mít tedy konkurenční výhodu v souboji s Matsem Hansenem. Václav Milík je v čele už s relativně dobrým náskokem. Klíma drží Hansena za svými zády a čtvrtou příčku tu má pronajatou pro tuto chvíli Paco Castagna, který s největší pravděpodobností, pokud to takto dopadne, nevybojuje žádný bod, ale my držíme palce Danielu Klímovi, který je stále druhý i v nájezdu do závěrečného kola, ale vypadalo to v tuto chvíli, že Mats Hansen tam hledá skulinku. Ještě mají závodníci před sebou závěrečnou zatáčku této čtvrté jízdy a Dan Klíma tam zkušeně uzavírá ten vnitřek a doufejme, že to udrží. Je tady těsný dojezd, ale Dan Klíma dojíždí v tomto dojezdu na druhém místě. Říkal jsem, že zkušeně hlídá vnitřek, ale on to nedohlídal do konce té zatáčky. No, snažil se, dělal všechno, co mohl. Tam on se začal hrozně zpomalovat, tak se začal otáčet a tam bylo vidět, že by potřebovali zpětný zrcátka. To je věc, která se dělat nemá. Vence Milík o třídu, trochu si říct dvě třídy nad předostatníma, ten suverénně vyhrál závod. Vlastní jízda se rozdělala mezi Danielem Klímou a Matsem Hansenem. Mats Hansen je velice zkušený mladý závodník, samozřejmě mnohem zkušenější než Daniel Klíma, ale Daniel Klíma se mu podařilo udržet za svými zády. Rychlost měl dostatečně dobrou, jak se začal otáčet, tak se samozřejmě začal zpomalovat. Eduard Krčmář z první jízdy Tomičkova memoriálu vytěžil dva body. Edu, jak jste spokojený? Tak spokojený moc nejsem, chtěl jsem určitě tu jízdu vyhrát. Bylo to bez tréninku, šel jsem úplně odprken ze čtvrtý startovací pozice, takže to tam do té zatáčky je docela daleko, nepovedlo se mi toho levější noha zavřít. Tak škoda, no, teďka zkusím udělat nějaké změny na motorce a snad to bude lepší. Na přilbě se s tím hodně lavíroval, se sebou i s motorkou. Dneska máte z toho lepší pocit? Jo, z té první jízdy určitě jak ze sebou, tak i z motorky mám lepší pocit, jak ze včera. Jestli včera jsem neměl nějaký dobrý den, nevím, zapomenu na to, dneska se budu snažit udělat co nejlepší výsledek. Ať se daří. Děkuju moc. Slyšeli jsme jednoho z českých jezdců, Eduarda Krčmáře, a jelikož máme pauzu, kterou závodníci využijí na to, aby nejlépe připravili motocykly, tak my se budeme věnovat povídání s našimi hosty. Tím prvním je Petr Ondrašík, který je předsedou autoklubu Markéta, tedy klubu, který pořádá Tomíčkův memoriál. Petře, přeji vám krásný večer. Dobrý večer vám i divákům. Co říkáte té divácké kulise, která jsem zavítala na stadion? Já když jsem se díval na ty záběry, tak mám velkou radost, že bez ohledu na počasí, bez ohledu na večerní dobu, ti diváci sem přišli. Pochopitelně po té covidové přestávce před dvěma lety jsme se rozmýšleli, jestli v tomhle tradičním závodu budeme pokračovat. Nicméně už diváci naznačili, že o ten závod stojí, ale to jenom potvrzují. Máme z toho radost a určitě ten závod zůstane zachován i pro příští generace. Vy pořádáte Tomíčkův memoriál, ale pořádáte i velkou spoustu jiných závodů. Tím vrcholem je závod Speedway Grand Prix, jehož záběry mohou teďka diváci vidět. Připravuje se Tomíčkův memoriál se stejnou pečlivostí jako závod Grand Prix, nebo tam na vás jsou kladeny větší nároky? Tak pochopitelně nelze žádný závod podceňovat, všechno má mít svoji úroveň, ale na Grand Prix jsou v podstatě vyšší podmínky. Tam ten manuál pro organizaci tohoto závodu má jasné podmínky, kolik lidé musí všechno, co musí připravit a co musí zajistit pořádatelé prostě od A až do Z. Je to manuál, který má přes 200 listů a věřte mi, že nelze opomenout, nelze přehlednout ani jeden. My jsme tady s expertem Matějem Kusem hovořili o tom, že všichni vzlíželi k předpovědím počasí. Měli jste plán A, plán B, plán C, když jste viděli, že ta předpověď je taková různorodá?
To je vždycky na každém závodě, prostě pořadatel musí být připravený a my jsme i v letošním roce připravení byli. Pochopitelně ta dráha je už druhá věc, ta se v tom počasí vždycky podaří optimálně zajistit, ale to jsou závody, tak to prostě je. My jsme zmínili v tom povídání covidovou dobu, teďka se všechno vrací do normálu, když se podíváme na hospodaření klubu a ty další náležitosti. Poznamenaly vás nějak výrazněji ty dva roky zpátky? Já si myslím, že covidovou dobu jsme přestáli, dá se říct, jakž tak, ale finančně pochopitelně především letošní rok nás velmi postihl, protože v současné době nemáme žádnou podporu od státu. Došlo k tomu, že Národní sportovní agentura vypsala kritéria, výsledky ve své podstatě ještě neznáme, jenom víme, že jsme nesplnili veškeré bodové kritéria, které proto byly dány, ale to je podle mého názoru velmi neobjektivní, protože ve sportu nelze srovnávat kopanou s hokejem, s boxem, s motoristickým sportem, tam ty kritéria nebo to bodové ohodnocení nemá nikdo šanci udělat tak, aby byly spravedlivé. Já si myslím, že by to měl by pouze užší výběr a pak by měl nastoupit zdravý selský rozum. Prostě vzít počty a říkat, jedna vložená koruna nám přinese tolik a tolik peněz a nám to Grand Prix přináší kolem 8000 zahraničních diváků, kteří tady utratí více jak 100 milionů korun. Udělá nám to takovou reprezentaci ve světě. Vysílá se to více do 120 zemí. To vůbec se vlastně nikdo u nás nedocenuje, co ta plochá dráha, jaké rezumé té České republice dělá. Je to nedoceněné a v každém případě věřím tomu, že stát trošku k těmhle věcem přihlídne a že nenechá zaniknout tuto dráhu. My máme neslíbené již na příští rok Grand Prix, jak jedna, tak i Grand Prix 2, to je mistrovství světa juniorů, takže diváci budou mít opět dvě Grand Prix v Praze a bude to nádherná podívaná a aby to příští rok umřelo po 26 letech, bylo by mi to hrozně líto. Já jsem stál u zrodu, nebylo to lehké a hrozně bych si přál, aby to tady zůstalo zachované, protože Prahu si celý FIM a celá motoristická sportovní veřejnost cení. Pražští organizátoři, tedy vy jste nejtradičnějšími organizátory závodu mistrovství světa. Hrozí tady, že byste o tento primát mohli přijít? No, v současné době to nehrozí, ale pokud by došlo k tomu, že v příštím roce už ekonomicky to neustojíme, tak nejsme schopni to ustát, protože my se k tomu závodu musíme přihlásit dopředu. Dva roky a výsledky víme od podpoře až po. My se tady díváme na vložené jízdy takzvaných 125kářů, takže tématem toho našeho povídání může být výchova mladých. A já, když se podívám na celé to široké plochodrážní spektrum v celé republice, tak nejvíce mladíků prošlo rukama Zdeňka Schneider-Winda právě tady v Praze. Určitě, my se na to specializujeme již dlouhá léta, protože je to základ plochodrážního sportu a přesně tady máme trošku lepší podmínky pro to, abychom tu přípravu těm dětem mohli tady zajistit a to je náš hlavní cíl, pochopitelně přitáhnout mládež, podpořit ji, naučit ji to jezdit, ale hlavně sebe taky ve své podstatě přetáhnout to závodní z těch ulic v Praze a v okolí na závodiště tam, kde se závodit má a ne, aby se závodilo po ulicích někde, kde to má kolikrát katastrofické a hrozně smutné následky. Vy jste vychovali spoustu plochodrážníků, kteří jezdí, pak někteří plochodrážníci se baví a ladění motoru, jiní trénují. Jiní jsou experti ve studiu. Matěj, jak tobě pomohlo to účinkování tady v Praze na Markétě? Ty jsi vlastně odchovanec pražského klubu. Samozřejmě, já jsem tady začínal, já jsem nejezdil nikdy jinde, byl jsem domácí závodník. Pomohlo plochá dráha byla vlastně nejlepší průprava do života, kterou jsem mohl dostat. Člověk se naučí vzlety, pády a dělat takovýhle sport a samozřejmě plochá dráha je mnohem přístupnější motorsport, než troufnu si říct, kde jaký jiný, kdy ta podpora těch klubů tady je a aby mladí závodníci přišli si to alespoň vyzkoušet, tak mají ideální příležitost na tu Markétu přijít s nějakou klubovou technikou a aspoň vyzkoušet závodit.
To jsou slova, která jistě musí a zástupce klubu, autoklubu Markéta Praha potěšit. Určitě každé takové zprávy jsou pro nás povzbuzením, protože naší snahou je tu plochou dráhu pokud možno co nejvíc pozvednout, dát příležitost českým závodníkům a k tomu slouží ten dnešní závod. Doufejme, že si vy ten závod užijete tady v zázemí. Doufejme, že závodníci si budou nejenom užívat, ale budou i závodit. Petře, děkuji za návštěvu ve studiu a my už se s Matějem půjdeme věnovat další jízdě, která je připravena. Děkuji, hezkého podívanou. No a my už máme před sebou rozjížďku s pořadovým číslem 5. No a v ní uvidíme, chtěl jsem koukat, které české jezdce v ní uvidíme, a my v ní uvidíme rovnou 3 české jezdce. S bílou přilbou tam sledujeme Jana Kvěcha. Žlutou přilbu po jeho pravici by měl mít Petr Klupáč a od vnitřní strany oválu a bude vyrážet Daniel Klíma. Takže tady je velmi těžké říci, komu budeme držet palce, ale tuším, že tím nejrychlejším by mohl být Honza Kvěch, i když Daniel Klíma vystartoval o něco lépe a drží si první příčku. Pro Dana Klímu je velice prestižní záležitostí porazit Honzu Kvěcha a Petra Chlupáče, protože to jsou 3 čeští juniorští reprezentanti, kteří se perou o místo na slunci a perou se vlastně i o místa v juniorské reprezentaci. Tady tedy Daniel Klíma zatím tahá za ten nejdelší konec provazu. Za ním na druhém místě jede Jan Kvěch a Petr Klupáč je na 3. místě. Vypadá to tedy, že Petr Klupáč by si mohl dojet pro jeden jediný bod a my budeme sledovat, jak dopadne ten souboj na prvním a druhém místě. Zatím to vypadá, že Jan Kvěch se dostal na první příčku před Daniela Klímu a v nájezdu do posledního kola už získává drobný náskok. Jan Kvěch tedy na prvním místě potvrzuje svoji skvělou formu, kterou měl už v první jízdě, kdy získal 3 body. Daniel Klíma se ale rozhodně za svůj výkon nemusí stydět. Závodníci projíždí okolo šachovnicové vlajky a řekněme si všichni 3 na prvních 3 místech, ale on je tam zajímavý souboj i mezi nimi. Byla to česká jízda, z té české jízdy vyšel nejlíp Honza Kvěch, jak se dalo očekávat, ale pojďme se podívat na tu jízdu. Daniel Klíma měl perfektní start z té červené dráhy, využil perfektně té příležitosti. Tady se Péťa Chlupáč na vteřinku dostala před Honzu Kvěcha. Honza Kvěch zkušeně věděl, kudy má jet, věděl, že výjezd té druhé zatáčky, tam je kolej, která vždycky povotáhne dopředu, hned se k ní vrátil, využil jí, kopla ho před Péťu Chlupáče. Daniel Klíma jel perfektní jízdu, Honza Kvěch ho předjel, řeknu si, troufnu si říct, na zkušenosti. Tady uvidíme opakovaný záběry, možná následně. Honza Kvěch se ho najížděl kolo po kole, až využil výjezd tady. A tady vidíme moment, o tom jsem se chtěl taky pobavit, kdy tady Péťa ztratil rychlost, tam to byla vyloženě jeho chyba. Já měl pocit, jak když Péťa nekouká ani před sebe, kam jede, ale kouká Honzovi na vejfuk, protože tam se dalo očekávat, že Honza pojede na Dana Klímu a tam už místo nezbyde. Ale Honza Kvěch zkušeně si poradil s Danem Klímou a byla to moc pěkná jízda. Byla to nádherná jízda, doufejme, že diváky pobaví i ta následná jízda s pořadovým číslem 6, ve které sice nemáme žádného svého zástupce, tedy českého reprezentanta. Je tam Dan Mats Hansen, Polák Bartoloměj Kowalski, Němec Ben Ernst, no a také Nor Glenn Moy. To je tedy složení této 6. jízdy našeho závodu, tedy 53. ročníku memoriálu Luboše Tomíčka. Tradičního plochodrážního závodu, který se jezdí v Praze na Markétě. Většinou se jezdí po Zlaté přilbě. Bylo pár ročníků, které měli jiný termín, ale vrátili jsme se do termínu po Zlaté přilbě a je to takový ten optimální plochodrážní termín na plochodrážní podzim. Je to zvyk, je to plochodrážní víkend, je to plochodrážní svátek a memoriál Luboše Tomíčka prostě patří den po Zlaté přilbě.
Já bych s trochou nadsázky řekl, že ten zvyk je železná kombinéza, takže která kombinéza bude nejrychlejší v této rozjížce? Vypadá to, že to bude kombinéza Matse Hansena, který jede na prvním místě, za ním na druhém Glenmoy, ale ten musí odrážet útoky Bartoloměje Kovalského. Kovalský tam jede po vnější straně, uvidíme, jestli bude v tom nájezdu do další zatáčky o něco rychlejší než jeho soupeř. To je krásná jízda téměř ve dvojici. Tam to vypadá, že teď už zaútočil Bartoloměj Kovalský rozhodujícím způsobem a dostal se na druhou příčku. Nechává za svými zády Glenmoye. No a když se podíváme na Bena Ernsta z Německa, tak ten už má relativně velkou ztrátu a bod by mohl získat pouze, kdyby některý z jeho soupeřů měl technické problémy či vyrobil nějakou opravdu ohromnou chybu, ale to už na to nevypadá, jelikož Mats Hansen je v poslední zatáčce této jízdy na druhém místě. Bartoloměj Kovalský, ten také projíždí už cílem a třetí příčka patří Glenmoyovi. Mats Hansen využil znova tu první startovní dráhu, která očividně dneska funguje velice dobře. Tady se podíváme na opakovaný start. Mats Hansen po opuštění spojky byl metr přede všema okamžitě. Tadyhle vidíme Glenmoy, omlouvám se. Tam využil tu kolej z výjezdu z druhé zatáčky, která ho dostala před Bartoloměje Kovalského. Bartoloměj Kovalský, dvě kolam to trvalo, než se poradil vlastně s Benem Molat. Když sledujeme takhle tu jízdu ve dvojičce, oba dva jsou každý chviličku vepředu, poté druhý. Je to náročné udržet koncentraci, aby nedošlo k nějakému vzájemnému kontaktu? Dneska to není až tak složitý, když je ta dráha rozbitá, tak samozřejmě je tam mnohem větší riziko, ale když při takhle pěkně připravené, upravené dráze, tak je to víceméně bez rizika. Záleží samozřejmě, jak zkušeného závodníka máte pod sebou, koho zrovna objíždíte, kohokoliv to může kopnout, ale tam z toho výjezdu, jak stejně jako Dan Klíma využil tu kolej z výjezdu z první zatáčky, tak to tam koplo. Stejně tak Glenmoye. No a nám už najíždějí závodníci k další jízdě, tedy k jízdě sedmé a režie si samozřejmě všímá Václava Milíka, stříbrného jezdce ze včerejší, tedy 74. zlaté přilby města Pardubic a sami slyšíte tu diváckou kulisu, která dává svými ovacemi jasně najevo, komu bude držet palce. Bude to jezdec, který pojede s modrým povlakem přilby. Nick Scoria, který bude stát po jeho levici, má co napravovat z té své první jízdy. Dále tam s ním je Steven Gorett a Marko Levišin, který se ukázal ve velmi dobrém světle. Tak uvidíme, jestli Václav Milík potvrdí svoji dobrou formu. Dostal se do čela. Levišin tam je za ním, ale Václav Milík ještě musel obět Nicka Scoriu. Takže Nick Scoria zatím z toho souboje o druhé místo za Václavem Milíkem vyšel nejlépe, drží si druhou příčku a na třetím a čtvrtém místě se pere Steven Gorett s Marko Levišinem a Marko Levišin zatím je v tomto souboji na tom o něco lépe. Drží je tu vnitřní stranu pražského slopodrážního oválu, která se z jeho pohledu jeví rychlejší. Pokud by ho chtěl Steven Gorett předjet, musel by jet tou vnější stopou a ta se mi zdá trošičku pomalejší, jak je to vidět i v těchto záběrech, jak závodníci projíždějí do posledního kola této sedmé jízdy. Václav Milík už má slušný náskok před Nickem Scoriou a vypadá to, že i Marko Levišin si udrží tu třetí příčku, i když tam je na něj poslední útok v cílové zatáčce před šachovnicovým praporkem, ale ani tento útok nic nezměnil na tom, že vítězem je Václav Milík, druhý Nick Scoria a třetí Marko Levišin. Václav Milík předvěd svoji třídu znova, ten dneska jde opravdu na vítězství. Skvělá práce se spojkou Venci Milíka.
Je na něm vidět, že si začal radit na těch tvrdých drahách, na kterých mu to nikdy nešlo. Vence Milík byl vždycky takovej orař, který prostě potřeboval materiál, aby ho to hnalo dopředu. Na těch tvrdých drahách mu to nešlo, ale je vidět, že práce jak se sebou, tak s motorkama za průběhu těch let odved obrovskou. Myslím si, že Polsko v tom hodně pomohlo. A dřív bych vůbec nevěřil, že by Vence Milík byl takhle rychlý na tvrdé dráze, ale je vidět, že žádné podmínky ho nepřekvapí. Na jakoukoliv dráhu přijede, tak se mu daří a jde velice, velice dobrou cestou. Viděli jsme motory Richard Kovalský, tunel, se kterým spolupracuje Vence už hodně dlouho. Tady je v grafice tedy vyjádřeno průběžné pořadí tohoto závodu a máme tam dva doposud neporažené. Jimi jsou Václav Milík a Jan Kvěch. Dva závodníci, Vence Milík i Jan Kvěch. Odhadoval jsem tak nějak, že se to dneska bude rozhodovat mezi těma dvěma, protože domácí dráhu znají velice dobře. A Vence Milík, musím říct, že se z něho stává závodník světové třídy. Včera jsme měli možnost vidět na Zlaté přilbě. Tam opravdu on včera vytvořil příběh. Já jsem závody sledoval teda v televizi, ale... V té správné televizi určitě. Koukal jsem se na vás, ano. A vytvořil příběh. Začátku mu to nešlo a jak ten závodník roste, je taky vidět, jak rychle si dokáže poradit se změnama na té dráze, že se netrápí celý závod. Vence Milík opravdu nestoupil dobře do toho závodu, až jsem se bál, aby se vůbec dostal do semifinále a pak prostě ví, co s tou motorkou udělat, jak naladit, zariskoval a víceméně skoro vyhrál Zlatou přilbu. A pojďme se věnovat jízdě, ve které máme Eduarda Krčmáře, který vyráží do této rozjízdky s červenou přilbou a vyrazil úplně nejlépe. Za ním je Krištof Vůčkovský, ale ten se propadl. Norik Bledon se tam s ním pedá, ale Vůčkovský se vrací na druhé místo. Drží se na svém motocyklu zuby nechty. Oba dva borci se přiblížili Eduardu Krčmářovi. My si samozřejmě přejeme, aby Eduard Krčmář tuto rozjížďku dotáhl do vítězného konce. Zatím Paco Castagna na čtvrtém místě nepřekvapuje příliš v tomto závodě a jede tedy pro nulový bodový zisk. My jsme rádi, že Eduard Krčmář je na prvním místě následovaný Vůčkovským a vypadá to, že Eda jede čistě. Z první jízdy měl dva body, teď by si měl připsat třetí bod a s těmi třemi body by byl hned za tou vedoucí dvojicí, ve které je Jan Kvěch a Václav Milík. Závodníci jsou v posledním kole, Eduard Krčmář ještě odráží závěrečný útok Krištofa Vůčkovského, ale bylo to dostihovou terminologií o délku, ne koně, ale motocyklu. Eda dělal všechno pro to, celý čtyři kola, aby si na podzim, kdy těch závodů už moc nezbývá, spravil chuť, nechal za sebou Krištofa Vůčkovského. Jak jsme řekli, je to velice zkušený závodník se zkušenostma z polské extraligy. Tady vidíme opakovaný start. Eda využil znova tu první dráhu, která dneska očividně funguje nejlíp. Neudělal tam o startu zásadní chybu, udržel přední kolo na zemi, držel si ideální stopu, využil. Tady on natáhla kolej v půlce zatáčky, ale Krištof Vůčkovský snažil se ho celé čtyři kola předjet, až to vypadalo, že se mu to podaří, ale Eda mu to nedal a dovezl Krištofa Vůčkovského za svými zády. Norik, mladý závodník Blodom Norik, německý mistr z letošního roku, tak ten se na ně díval, ten se díval celý čtyři kola na záda. Krištof Vůčkovský, tady jsme viděli nohu z háku Krištofa Vůčkovského, byl to jeden z prvních závodníků, který to začal provozovat. No a tady už se můžeme podívat na výsledky osmé jízdy a průběžné pořadí po ní. Jak jsem si říkal, Eduard Krčmář se dostal na třetí příčku za Jana Kvěcha a Václava Milíka. Daniel Klíma zatím dvakrát druhý. Dané, zvlášť ta druhá jízda, tam se fantasticky povedl start. Tam jsem měl nádherný start, tam tady asi je dneska Lajna a Venek, asi bez konkurence bych řekl, co jsem tak koukal, tam jsou nejlepší starty.
Akorát ho jsem udělal chybu, no Honza je hodně rychlej a využil toho venku, kde to dneska jede, kde je dobrý materiál a já jsem jel v tom vymydleným a Honza toho využil. Jak těžké je udržet za sebou jezdce jako je Honza Kvěk, zvlášť na jeho domácí dráze? No, s Honzou je to hodně těžký. Honza ví moc dobře, co na té motorce dělá, ví kam má vjet, aby prostě nabral tu rychlost, no. Co váš stroj dnes, spokojenost se vším? Já jsem zatím spokojený, uvidíme, jak se bude vyvíjet dál závod, jak bude vypadat dráha, počasí se snad už měnit nebude a uvidíme. Nech se daří. Děkuju. Slyšeli jsme další rozhovor z parkoviště závodních strojů a toto není jediné parkoviště závodních strojů, které jsme sledovali na obrazovkách České televize v průběhu celého víkendu. Ten víkend byl nabitý sportovními akcemi. No a z té nabitosti musí mít radost i náš další host, kterým není nikdo jiný než prezident Autoklubu České republiky Jan Štovíček. Pane Štovíčku, přeji vám krásný den. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Jak si zatím užíváte tady tu nádhernou atmosféru Tomíčkova memoriálu? Užívám si moc, já jsem rád, že máme dobré počasí, že všechno klaplo, máme krásný areál. Chtěl bych poděkovat Pražskému Olympu, sportovnímu centru ministerstva vnitra a ministerstvu vnitra. Má nového dynamického ředitele Michala Wolfa, myslím, že to je člověk na svém místě a že ještě zvelebí plochou dráhu tady na tom krásném svazostánku. Věříte, že plochá dráha se dostane třeba v příštích letech nebo v brzké době k takové podpoře, jakou mívala v předchozích letech, protože není žádným tajemstvím, že ta podpora ze strany státu není taková, jako bývala. No, je to obecně podpora sportu, to je problém, protože bohužel máme smůlu, jedna katastrofa skončila, to byl ten covid, a druhá katastrofa ceny energií, válka na Ukrajině nás postihla, takže bohužel ten výhled není vůbec dobrý pro sport jako takový a myslím, že to vůbec není chyba Národní sportovní agentury. Pan předseda Nojs určitě dělá všechno pro to, aby se s tou situací vypořádal, ale bohužel, když nastanou hladová léta a ta teď nastala, tak se krátí nejdřív sport a kultura a my celé sportovní prostředí musíme bojovat za to, aby to bylo co nejméně. A potom samozřejmě můžeme doufat, že podpora motoristických sportů bude vyšší, než to bylo v minulosti a třeba se dostaneme i na ty slavné roky, které pamatujeme ještě jako pamětníci. Vy sám jsem vás sice představil jako prezidenta Autoklubu České republiky, ale vy sám jste i ve strukturách Mezinárodní automobilové i Mezinárodní motocyklové federace. Víte, jak je těžké získávat ty sportovní podniky sem. Dovedete si představit, že vlastně nejtradičnější Grand Prix České republiky tady v Praze by zmizela z kalendáře mistrovství světa a byla by vůbec šance, aby se tam vrátila? Já si to představit nedovedu, ale můžu ubezpečit všechny diváky a pořadatele z pražské Markéty, že to nehrozí, protože si to nedovede představit ani představenstvo FIMU Mezinárodní federace a nedovede si to představit ani promotér. Já jsem byl s François Ribeirem, který je ředitelem promotérské organizace Eurosport Discovery a já věřím, že se povede tu finanční podporu ve druhém kole dotační výzvy na podporu významných sportovních akcí najít a že určitě pražská Markéta v kalendáři zůstane. My se tady bavíme zatím o Tomíčkově memoriálu, o závodech, které jsou tady v Praze na Markétě, ale vy musíte mít radost i z těch jiných mezinárodních podniků, kde čeští jezdci startují. Když se podíváme na plochou dráhu, junioři, krásné druhé místo v mistrovství světa juniorských družstev a když říkám krásné druhé místo, já jsem to sledoval v přímém přenosu a dlouho jsem věřil v to první. Vypadalo to, že vyhrajou kluci, ale myslím, že i krásné páté místo u těch skutečných velkých závodníků. Historicky nejlepší úspěch, já mám z toho velikou radost. Mám radost z toho posledního víkendu, vy to, Jirko, víte. Od pátku jsme měli plochou dráhu v Pardubicích, byl to sek, byla to zlatá stuha, měli jsme flat track mistrovství světa. Samozřejmě zlatá přilba, já jsem tady měl pana prezidenta Evropského FIMu Michala Sikoru, který je prezidentem Polské federace motocyklové, on byl velice spokojen. V neděli jsme přijeli do Kramolína, kde se jel sidecar cross a quad cross národů. Moc se mu to líbilo, chci poděkovat všem pořadatelům, kteří pro to udělali hrozně moc a můžou nám je všichni jenom závidět. My zatím společně můžeme sledovat o obrázky, které jsou tady z Prahy, z Markety. Není to velká Grand Prix a je to v úvozovkách, když to řeknu, malá Grand Prix. Grand Prix 2, tedy juniorská soutěž. Když se na to díváte, tak z hlediska diváckého je to podobný souboj jako ve velké Grand Prix, akorát jsou tam junioři. Promotér přišel s novým konceptem vlastně celé té soutěže a snaží se to trošku připodobnit třeba MotoGP, kde máte velkou MotoGP, pak Moto2, Moto3.
a je snaha to dát do jednoho dne a přitáhnout vlastně tu pozornost diváků i na ty do 21 let juniory. Já si myslím, že to je dobře, možná, že by bylo zajímavé udělat diváckou anketu, jak se to lidem líbí, mně osobně se to líbilo a myslím si, jako, že ten formát je dobrý a bude do budoucna velmi dobře fungovat. Je to samozřejmě nějakou dobu, aby se zažil, ale věřím, že to diváci ocení. Tento seriál měl vlastně premiéru v Praze. Bylo to nějaké těžké vyjednávání, anebo zrovna Praha měla štěstí, že ten termín připadl tak, že mohl ten šampionát odstartovat? Určitě to náhoda nebyla, je to určitě umění vyjednávat místních pořadatelů, zejména pánů Ondrašíků, Petra a Pavla, kteří mají v tom velikou zkušenost a jsou velice šikovní. Já jim chci poděkovat za jejich mnohaletou práci, kterou dělají skvěle pro český motoristický sport. Jsem rád, že to bylo v Praze ta premiéra, byla tam jiná premiéra, Selina Liebmann jako první dívka na divokou kartu v Grand Prix, což byla taky určitě pecka. A uvidíme příští rok. Já věřím, že to není zdaleka naposledy, kdy jsme tady velkou cenu viděli. My se sice díváme na obrázky, které jsou z Grand Prix 2 za námi, ale jezdí mladíci v rámci vložených jízd, exibičních jízd na 125. Já už jsem tady hovořil s Petrem Ondrašíkem, že Praha je specialistou na výchovu této mládeže. Vy sledujete různé sporty, různá sportovní odvětví. Jsou v některých sportech bašty jako pro prochou dráhu Praha, tak třeba pro motocross něco jiného. Tady je vidět, jak předáváte poháry pro nejlepší závodníky v Grand Prix. Když se dívám na tyto záběry, trošičku mi to připomíná záběry zpátku, kdy jsem komentoval mistrovství Evropy. Tam jsem vás tady viděl, dneska jste tady. Včera jste byl v Kramolíně, máte vůbec nějaký volný čas? No, musím říct, že ten poslední víkend byl velice rozlítaný a myslím, že i Michal Sikora toho měl už potom dost a byl rád, že mohl v klidu večer v hotelu sledovat finále polské extraligy, kde vyhrál Lublin mimochodem poprvé vyhrál extraligu, takže mají nového vítěze extraligy. Je to někdy nabité, ale k vaší otázce, ano, Praha je určitě centrum ploché dráhy. Já jsem strašně rád, že tady jsou ty vložené jízdy juniorů, to je strašně důležitá věc, jak se říká, bez podhoubí nerostou houby a my musíme mít to juniorské podhoubí, musíme mít ty mladíky a znova chci poděkovat Centru sportu Olymp ministerstva vnitra, protože nám umožňuje pěstovat tady tu plochodrážní generaci a vybudovali tady vlastně tu baštu. A musím připomenout, že to nejsou jenom plochodrážní jezdci, ale že to jsou i jezdci třeba silničních závodů motocyklů, kteří zde působí a mimochodem Filip Salač, Oliver Koenig, hvězdy mistrovství světa superbajků a Moto 2, tak tady nedávno odjeli krásný trénink na flat tracku, což je krásná disciplína, všem doporučuji, pokud to neviděli. Drážníci to sice úplně moc nemusí, ale myslím si, že to je zajímavé i pro diváky a jako trénink pro silničáře vynikající. Tento trénink mohli vidět samozřejmě diváci České televize v pořadu Svět motoru. Byl jsem se tady na to podívat, co vy tomu říkáte? Nebojíte se, aby se třeba Filip Salač nezranil a neměl zbytek sezóny zničený? Tak to víte, že se bojím. Samozřejmě stejně jako se bojí pan Čihák, manažer Olivera Koeniga. Zejména když tihle dva stojí na startu spolu, tak to je opravdu nebezpečná věc, ale myslím, že nejvíce báli plochodrážníci, kterým údajně to bylo nabízeno a oni to díky odmítli s tím, že plochá dráha je bezpečnější. Nám už se chystá všechno k další jízdě. Já jenom připomenu v tabulce Jan Kvěch a Václav Milík, zatím bodová skoda. Kdo z nich vyhraje dnes? Nebo to bude někdo třetí? Uvidíme, já si myslím, že Vašek je teďka na vlně, protože v pátek v Pardubicích úplně se mu nedařilo, když bylo finále seku, tak mu to úplně nejelo, ale v neděli se samozřejmě ukázal skvěle, mezi tím v sobotu s Krosnem velký úspěch. Přeju oběma klukům, určitě jsou oba dva skvělí a věřím, že budou ve finále a že budou oba dva vepředu a ať vyhraje jeden z nich a to ten lepší. My samozřejmě přejeme také tomu nejlepšímu a vám děkujeme za návštěvu tady ve studiu. Určitě se zase někde potkáme na sportovních akcích, protože je spousta průniků, kde se můžeme potkávat. Já vám děkuji České televizi, že se věnujete této disciplíně a motorsportu. Pěkný večer všem divákům i vám. Vám taky, nashledanou. No a my už jdeme na další jízdu a to je jízda s pořadovým číslem 9. Tato jízda je bez české účasti. Když se podíváme dolů odsud z komentátorského stanoviště, je tam Glenn Moy, Michele Paco Castagna, Jordan Dubernard a Nick Scoria. Matěj, tady by už Nick Scoria konečně mohl dosáhnout na tu nejvyšší příčku. Co ty na to? By bylo na čase. No, zatím ale to vypadá, že start vyšel mnohem lépe Castagnovi, ten je na prvním místě, Nick Scoria je na druhé příčce a Glenn Moy drží třetí pozici.
Ten start Paco Castagni byl doslova raketový. Sám bych byl zvědavý a podívám se potom v těch opakovaných záběrech, jakým způsobem si zapřel to zadní kolo, protože vylétl o půl motorky dříve než jeho soupeři, nebo respektive byl o půl motorky dále hned před první zatáčkou a zatím stále drží tu první příčku. Nemá to ale rozhodně jednoduché, protože Nick Scoria za ním je na druhém místě velice těsně a zkouší na něj útočit. A ten útok zatím neprobíhá. Závodníci jsou už v posledním kole této jízdy a ve vedení je stále Paco Castagna a Nick Scoria má poslední zatáčku na to, aby zaútočil na vedoucí pozici. Ten nájezd trošičku přehnal, byl příliš rychlý, nechal se vyvést ven a končí tuto rozjížďku na druhém místě. Ale když jsem před chvíli říkal, že to bylo o celý motocykl, tak teď to bylo o půl motocyklu. Bylo to o chlup. Dráha už se nám prohodila, začíná se konečně závodit. Paco Castagna konečně asi už něco udělal s tou motorkou, jestli ji vyměnil, nebo vypadá docela čistá, takže asi jede na druhé motorce po těch prvních třech nulách. Start se mu velice povedl, tady se podíváme ještě na opakované záběry. To byla raketa prostě. Jo, start se mu povedl dobře, nebyl ani letmý. Nick Scoria využíval, nechával rozjíždět tu motorku po venku a myslím si, že ještě kolo a že by toho Paco Castagna stihnul. Tady vidíme Nick Scoria, má moc pěkný jezdecký styl. Tady vidíme nájezd do posledního kola. Nick Scoria se zbližoval k Michel Paco Castagnovi. Ten má takový zvláštní italský jezdecký styl, podobný jeho tátovi Armandovi. No a tady vidíme Paco Castagna, tři body z této jízdy a když se podíváme na průběžné pořadí, tak jsou to jeho jediné tři body zatím v tomto závodě. Takže teď ve své třetí jízdě vstal jakoby vodou politý, živou vodou politý samozřejmě a šel kupředu. No ale my už pojďme na desátou jízdu. No a můžu říct v tuto chvíli, že po desáté jízdě určitě nezůstanou dva neporažení jezdci, může být jeden nebo nikdo, protože Václav Milík a Jan Kvěch, kteří jsou zatím ve vedení se stejným bodovým ziskem se 6 body, se střetnou v této jízdě. Máme je tedy spolu pohromadě, Honza stojí pod Vencou, uvidíme, jestli se Vencovi podaří přikrýt loktem do nájezdu do první zatáčky Honzu a nebo jestli Honza od toho startu ujede. Musím říct, že třetí dráha dneska není až tak špatná, jako většinou na Markétě bývá. Zpravidla třetí startovní dráha je, my ji říkáme, řeknu pracovně hřbitov, kde probudit tu dráhu k životu, je na Markétě hodně těžký, ale dneska vypadá, že ten start je opravdu rovnoměrně pěkně připravený a i ta trojka funguje. Takže pojďme se podívat, který z dvojice českých jezdců na tom udala. To je on tam měl raketový start. Václav Milík tam musí ještě bojovat s Norikem Bledormem o druhé místo, ale na to druhé místo se protáhl a teď, jak ho známe, tak jako velký bojovník se bude snažit stáhnout do Honzu Kvěcha. Ale Honza Kvěch, znalec domácí dráhy, je stále na prvním místě a snaží se vytvořit větší náskok před Václavem Milíkem, jelikož Václav Milík musí myslet nejen na to, aby se dostal za Honzu Kvěcha co nejblíže, ale musí si také krýt záda před Norikem Bledornem, který je na třetím místě. Ben Ernst z Německa už má velkou ztrátu a tudíž tady asi bude nejzajímavější situace na pomezí druhého a třetího místa, protože Honza Kvěch jede sebejistě do posledního kola a je tedy už s drobným náskokem před Václavem Milíkem a Norikem Bledornem. Honza Kvěch tedy připisuje tři body z této rozjížďky, Václav Milík body dva. No a na Norika Bledorma zbyl jeden jediný bod. Moc pěkná jízda. Tady mi opravdu překvapil Honza Kvěch, nejenom, že si poradil s Vencou Milíkem, ale on měl rychlost. On ho Venca ani nedojížděl. Péťa Kvěch zvyšoval náskok kolo od kola. Tady vidíme opakovaný start. Perfektní start Honzy Kvěcha. Venca tam musel chvilku bojovat i s Bledormem, ten ho tam otravoval nějaký čas,
pak se dal na stíhání Pétich Honzi Kvěcha, ale nemohl ho dohonit. Tady jsem opravdu překvapený, že vypadá to, že Filip Šitera s Honzou Kvěchem se jim podařilo tu motorku perfektně nastavit a dneska máme favorita na vítěze. Uvidíme, jak ve finále si rozdělí dráhy Venca s Honzou a myslím si, že to může být ještě hodně zajímavé. Tak Honza Kvěch, Václav Milík, Norik Bleden a Ben Ernst. Tady je vidět velký náskok Jana Kvěcha s Václavem Milíkem. Mají na svém kontě 8 bodů, za nimi Eduard Krčmář má bodů 5. No ale u Edy Krčmáře je to dáno také tím, že jeho v této sérii jízda ještě čeká. Nebude to jízda s pořadovým číslem 11, která bude teď právě následovat, ale bude to až 12. jízda. V té 11. budou fanoušci na plochodrážním stadionu v Praze na Markétě držet nejvíce palce Petru Chlupáčovi, kterého tady sledujeme. No a když se podíváme dolů na plochu, tak Standa Klenovec odpočívá. Mohli bychom nastínit to, co se bude dneska dít? Jo, určitě, on si to zaslouží, určitě. Stanislav Klenovec je už takovým živým inventářem zdejších plochodrážních závodů a on vlastně oznámil, že po Tomíčkově memoriálu skončí. Tady už předává opratě někomu úplně jinému a v finále odstartuje naposledy. No a řekneme, komu to předává? Není to tajemství ještě? Já si myslím, že už ne, už tady stojí. Dívám se dolů, je to Filip? Filip Bájek. Je to Filip Bájek, bude náš nový startmaršál. Tak jestli tady bude sloužit dost dlouho jako Stanislav Klenovec, věk na to má a podívejme se. Zkušeně odstoupil od startovacího zařízení. Sice to nepomohlo Petru Chlupáčovi, aby šel na první místo, protože tam je Krištof Bučkovský, ale Petr se tam snažil protáhnout spodem, ale bohužel byl zavřený svými soupeři a teď bude muset dohánět ztrátu ze čtvrtého místa. Krištof Bučkovský, první Marko Levišin na druhém místě a třetí příčku drží Mats Hansen. Petr Chlupáč teď trošičku ztrácí, tedy trošku více ztrácí, než by měl, ale podívejme se, jak ta první trojice mezi sebou bojuje. Náš expert Matěj Kůz tady hovořil o tom, že ta dráha je závodivá. Zpočátku se jezdilo pořád na té vnitřní lajně a teď si můžete všimnout, že závodníci využívají celou šířku trati. I teď v nájezdu do posledního kola, kdy vede Krištof Bučkovský před Marko Levišinem a Matsem Hansenem. Petr Chlupáč má velkou ztrátu a říkám si, tak velká ztráta to nemůže být samo o sobě, že by se Petr Chlupáč dostal možná do nějakých technických problémů. To odsud můžeme spíše jenom spekulovat, třeba se dozvíme nějaké informace přímo z parkoviště závodních strojů. Nic to nemění na tom, že Petr Chlupáč vyšel z této jízdy bez bodového zisku a nejvíce bodů získal Krištof Bučkovský. Byla to nádherná jízda. Byla to moc pěkná jízda. Krištof Bučkovský, noha z háku, jak jsem říkal už předtím, byl to jeden z prvních závodníků, který zhruba před, já nevím, 15 lety tu nohu začínal vyndavat. Naučil se to v Grudžionzu, tam to kopírovali Artur Mročka tehda, byla to na Poláky dost technická dráha. Ale pojďme se podívat tady na opakovanou jízdu. Krištof Bučkovský od startu až do cíle byl sice vepředu, stíhal ho Marko Levišin z toho ukrajinského závodníka. Jsem opravdu dneska pozitivně překvapen, protože jsem ho mockrát ještě na životě neviděl. Hodně se o něm slýchává, že opravdu talentu má na rozdávání. Bohužel Péťa Chlupáč, viděli jsme, v té jízdě bylo spoustu chyb. Tam asi není moc to, co to rozebírat. Tam v každém kole byla nějaká chyba. Myslím si, že Péťa rád teďka využije tu zimní pauzu na to, aby popřemýšlel v klidu, bez horký hlavy, co na čem zapracovat na tu další sezónu. A věřím, že ta zima mu hodně pomůže a i on sám se na ní těší. Doufejme, že se mu podaří ještě v posledním finálovém závodě mistrovství světa juniorů přivez pěkně body. Zatím v průběžném bodování se drží na dobré příčce, tak uvidíme, jestli ji udrží. Tak další jízda. Eduard Krčmář, Steven Goret, Bartolomej Kovalsky a Daniel Klíma.
Daniel Klíma z Červené dráhy, tady můžeme vidět další překvapení, že by toho Edu mohl pojet, protože první dráha dneska funguje opravdu dobře. Bude to zajímavé, protože když vzpomeneme na tu jízdu, kdy jel Dan Klíma proti zbývajícím českým jezdcům, těm svým juniorským reprezentantům, tak jim nedal nic zadarmo, jel velice dobře, ale tentokrát Eduard Krčmář vystartoval z modré dráhy lépe a Dan Klíma je tedy až na druhém místě, i když zezadu se tam tlačí Bartolomej Kovalsky, který už Daniela Klímu předjel. Kovalsky je další ze špičkových juniorských plochodrážníků. Jehož jméno bychom si měli zapamatovat, protože patří k nadějím polské ploché dráhy. A když je někdo naděje polské ploché dráhy, tak je zároveň i naději světové ploché dráhy, protože v Polsku je žužel, jak se říká, ploché dráze sportem číslo jedna. Tady je jezdcem číslo jedna v této rozjížce Eduard Krčmář na první pozici, najíždí do posledního kola a má za svými zády s bílou přilbou jedoucího Bartolomeje Kovalského. Doufejme, že v takovém pořadí i projedou cílem a také budeme doufat, že Dan Klíma udrží tu třetí příčku a připíše si na své konto alespoň jeden bod. Pěkná jízda, Krčmář, Kovalsky, Klíma, Goret. Tady si troufnu říct, že Dan Klíma usnul trošku na vavřínek, zaspal s nastavením motorky. Oproti tomu Eduard Krčmář vidět, že už druhou jízdu po sobě si s tím nastavením poradil mnohem lépe než on. Tady bylo vidět, že se mu nepodařilo startovat na toho Edu z té první dráhy. Eda si to udržel až do cíle. Tady vidíme opakovaný start, Eda krásně, Edovi se povedl moc pěkný start, lehl si na Dana, který se dostal do závisu vlastně za Edou. Bartolomej Kovalsky začíná využívat ten venek, který se vyhazuje, ještě ta dráha není opravím, jak jsem říkal, závodivá, ale začíná být závodivější a závodníci už konečně můžou se o něco opřít na venku. Tam byl moment, kdy Bartolomej Kovalsky předjel Dana Klímu, nevím, jestli ho uvidíme v opakovaných záběrech, ale tam to bylo vyloženě věc zkušenosti a rozežděnosti, kdy Bartolomej Kovalsky věděl, že to na tou Dana Klímu má dát. No a tady už se můžeme podívat na grafické stvárnění výsledků této jízdy. Eduard Krčmář si připsal 3 body. No a podívejte se, s těmi 3 body je za Janem Kvěchem společně s Václavem Milíkem na děleném 2. a 3. místě. Jan Kvěch dnes 3 jízdy a 3 vítězství. Jene, vy jste dneska neskutečně rychlí. Co jste s Honzou Šiterou udělali, s Filipem Šiterou udělali s motorkou? Nic jsme nezměnili, včera se mě úplně ty závody nepovedly, mrzelo mě to a dneska jsem si řekl, že bych si chtěl spravit náladu. Zatím 1. 3 jízdy dobrý, hlavně mě to startuje, což mě včera chybělo ty starty, tam jsem se strašně trápil a doufám, že mě to vydrží až do konce. Došlo už i na souboj s Václavem Milíkem, byl jste opatrný? Určitě, povedl se mě start hlavně. A myslím si, že dneska to bude taky hodně o startu jako včera, nicméně dneska je dráha o něco lepší pro mě, že se dá předjíždět a myslím si, že to bude pěkný závod ještě. Takže je závodivější? Určitě závodivější, odsypalo se víc materiálu než včera, takže si myslím, že se bude závodit a jestli postoupím do finále a pojede se finále na 5 kol, tak to bude určitě zajímavý. Ať se daří. Děkuji. Jan Kvěch prochází velice dobře tímto závodem a z jeho účinkování určitě bude mít radost i náš další host, kterým není nikdo jiný než Michal Wolf, ředitel Olymp Centra sportu ministerstva vnitra. Jemu přeji krásný večer. Krásný večer vám i televizním divákům. Jsme tady v nádherné atmosféře stadionu na Markétě. Jak si ten závod zatím užíváte? Je to krásný vidět závodníky na naší dráze, je vidět, že si lidi o tento sport furt zajímají a i v tom počasí, který dneska teda vyšlo, tak přišli a jsem velmi rád, že dorazili a užívá si ho moc. Vy jste ve funkci, o které jsem vás představil relativně krátce. V průběhu srpna jste se do ní dostal. Co vlastně děláte, jak jste spokojen za ten měsíc ve své funkci?
Je to tak, jak říkáte, já jsem se měl možnost seznámit se všemi sporty, které u nás na Olympu jsou. Připravujeme příští rok, připravujeme zimní sezonu, letní sezonu. Naše centrum zabezpečuje několik sportů, těch sportovců je zhruba na 200 a věřím, že ten náš hlavní cíl, kterým je připravovat státní reprezentaci, tak bude naplněn a budeme vozit medaile a především z olympiád, z mistrovství světa, z mistrovství Evropy, ale budeme sbírat i úspěchy právě v motorsportu. Je vám ten motorsport nějakým způsobem bližší? Slyšel jsem, co si o jistých rodinných vazbách. Je tomu tak, tak můj táta jezdil hobby sidecary, motocross a později více jak 15 let dělal sportovního komisaře právě na motocrossu, takže dá se říct, že i část svého dětství se vyrůstal na motocrossových tratích. Když se podíváme na ty motoristické sporty nejprve, jelikož jsme na motoristickém sportu, který rád sledujete a troufli byste si na některý aktivně? Tak jsem amatérský jezdec na motorce, to znamená, pakliže by připadala v úvahu nějaká motokrasová motorka, tak ano, ale na plochou dráhu vzhledem k té specifičnosti, tak bych byl velmi obezřetný a bál bych se o své zdraví, protože tam je potřeba určitý a myslím si, že na mém oddělení právě pro plochou dráhu by mě to naučili, ale nechám to zkušenějším a budu se věnovat tomu, co je mi bližší, a to je právu a řídit organizaci a připravovat podmínky pro to, aby naši jezdci byli úspěšní. Když hovoříte o těch podmínkách, myslíte si, že se ty podmínky budou lepšit? Máme za sebou dva takové hodně složité, v uvozovkách covidové roky, v poslední době nejsou skoro na nic peníze a motoristický sport to není atletika, kde si člověk koupí tretry a jde si zaběhat. Já chci věřit, že ano. Jedno z mých hlavních úkolů je se poprat s právě tou covidovou dobou a bohužel není to jenom o covidové době. My přicházíme dneska v době energetické krize a já jsem přesvědčený o tom, že sport je v České republice bohužel podfinancován a naším úkolem je opravdu připravit finanční podmínky nejen pro motorsport, ale pro všechny sportovce, protože bez těchto podmínek a bez financí nebudeme schopni připravovat opravdu takové zázemí a takové podmínky, aby jsme získávali úspěchy nejenom na olympiádě, ale na všech ostatních mistrovství. My sledujeme záběry ze Zlaté přilby, když se tak na to dívám, ano, je to finálová jízda, kde byl Václav Milík za Danem Bulim. Dan Bulim dokázal letos vyhrát dva závody ze seriálu Grand Prix. Václav Milík vyhrál Zlatou přilbu naposledy před 5 lety. Vy jste na tom závodě byl. Co jste říkal, té divácké kulise, která byla přes 10 000 lidí. To už je dostatečný důvod, aby ten sport získal velké renomé. Určitě si to renomé zaslouží. Já jsem na tom závodě byl. Je neskutečný, co Václav Milík včera předvedl, protože ty semifinálové jízdy se vůbec pro ně nevyvíjely velmi dobře. Až ve třetí jízdě si zařídil postup do finále a smekám před tím, jak to psychicky hlavně zvládnul. A ta třetí jízda semifinále byla úžasná, kde vyhrál zcela s přehledem a ta finálová jízda tam už tomu chybělo jenom trošku. A já mu gratuluju k druhému místu, protože i přesto, že ten závod se pro ně nevyvíjel dobře, tak opravdu klobouk dolů, že druhé místo je pro nás velkým úspěchem a gratuluju mu. Někteří kolegové u nás v redakci říkají s nadsázkou, že motorističtí sportovci nejsou sportovci, že za ně pracuje motor, ale tady je velké fyzické vypětí. Jakým způsobem se mohou ti závodníci fyzicky připravovat? Mají tady na to dostatečné podmínky, jak na trénování, tak i na nějaké rehabilitace a další věci? A ty podmínky, já si troufám říct, že v rámci rezortního centra Olympu, centra sportu ministerstva vnitra jsou vynikající. My máme areál ve Stromovce, kde máme krásně zrekonstruovaný ten areál, máme tam jak fyzickou přípravu, máme kondiční trenéry, tak bych si troufal říct, že máme jedno z nejlepších center právě pro zdravotnické zabezpečení, fyzioterapii a další vlastně pomůcky pro to, aby ten závodník byl připraven a odváděl ty nejlepší výkony, co se od něj očekává. Vy jste tady říkal, že vaším hlavním úkolem jsou takové ty systémové kroky, aby ten sport, nejen motoristický, ale celý sport fungoval, ale zmínili jsme tady trénování těch sportovců. Máte informace, jestli jsou dostatečně na takové úrovni, že sami chtějí trénovat, sami chtějí na sobě dřít, anebo nad nimi musí být nějaký bič? Tak to je v každém sportě, ten bič je zapotřebí, jo? Protože samozřejmě tady Matěj Kuzmi mi to potvrdí, že pakliže ten trenér nad ním nedrží tu ruku a nedonutí ho, tak věřím tomu, že ty úspěchy nebudou ty top, který chceme, a věřím tomu, že naši trenéři jsou dostatečně přísní a spravedliví pro to, aby se odváděla opravdu ta příprava v té nejlepší možné kondici a zároveň ty jezdci nebyly utavený, jak se říká.
Nám už se všechno chystá na další rozjížďku. Na závěr pro vás mám takovou otázku. Vypadá to, že vyhraje někdo z vašeho Olymp centra. Bude to Honza Kvěk, Václav Milík? I samozřejmě, kdyby to šlo, tak bych to přál obou, ale na druhou stranu vím, že Václav Milík po tyhle trofej touží a vím, že se mu to nedařilo a vzhledem k tomu, že kolega Kvěch je ještě mladý, tak si troufám možná říct, že Vašek Milík by si to zasloužil a myslím si, že i za ten včerejší výkon, kdy získal pouze stříbrný místo, stříbrnou medaili, tak mu to přeji, ale ať se ukáže a vyhraje ten nejlepší. Kdo to bude, to si musíme ještě nějakou chvíli počkat. Já vám děkuji, že jste si udělal čas, přišel jste sem za námi do studia. Přeji příjemný zbytek, ne? Já vám taky i televizním divákům děkuji za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. A my už se jdeme s Matějem Kůsem věnovat další rozjížďce. No a tou další rozjížďkou bude jízda s pořadovým číslem 13. Doufejme, že to bude šťastná 13, že v ní nedojde k žádnému pádu, k žádným špatným věcem a v tuto chvíli mohu říct, že tam nebude žádný nulový bodový zisk pro českého jezdce, protože tam žádný z českých jezdců v tuto chvíli nenastupuje. Zaplať vám u ty Češi těch nulových bodových zisků ještě tolik neměli. Až na Petra Chlupáče, kterému ten dnešní závod příliš nevychází, ale když to tak vezmeme, pokud bude mít konec letošní sezóny nepříliš dobrý, tak začátek té další by mohl být dobrý. Teď se ale pojďme podívat, kdo vyrazí nejlépe na této jízdy a je to Norik Bledor z Německa, který je, jak už jsme si tady řekli, vítězem zlaté stuhy z Pardubic, tedy juniorského závodu o zlatou stuhu. Za ním se na druhém místě drží Matt Hansen a třetí příčku má Steven Goret. Trošičku zpovzdálí tuto trojici sleduje Jordan Gubernard z Francie, který už vlastně nejenže sleduje zpovzdálí, ale už to vypadalo, že odstoupí. Matt Hansen krásně zkušený. Zkušeně Matt Hansen, to bylo moc pěkné přidění. Mats Hansen se dostal do čela této jízdy právě před Norika Bledorna. Ale podívejme se, německý jezdec se mu to snaží ještě vrátit. Závodníci mají před sebou celý jeden okruh, ve kterém se ještě všechno může změnit, ale vypadá to, že Mats Hansen teď získal na té protilehlé rovince ten dostatečný náskok, který by mu měl vydržet až do cíle. A měl by si dojet pro 3 body, což se také stává. 2 body bere Nolik Bledron a 1 bod Steven Goret. Moc pěkná jízda, moc pěkná jízda. Tady se těším, až se podíváme na opakované záběry. Tady totiž Mats Hansen udělal něco, co by udělal domácí závodník. Tady hned si to povíme. Opakovaný záběr, Standa Kenemes tady. Jeden z posledních závodů, poslední závod, kde ho dneska vidíme. Tady Norik Bledern, perfektní start z dvojky. Mats Hansen zůstal z té třetí dráhy ze startu stejně jako Vence Milík a začal honit Norika Bledera a krásně si prodloužil protilehlou rovinu. Doufám, že nám to drží ukáže. Nic, že nám to ukazuje. Norik Bledern si prodloužil protilehlou rovinu a Mats Hansen si prodloužil protilehlou rovinu a zadním kolem nechal rozjet v tom materiálu právě v Praze na Markétě. Je nejlepší předjíždět, udělat si dlouhou rovinu, dát to na venek a udržet zadní kolo přesně v té hraně. Ne za tou hranou vyhozeného materiálu, ale přesně v ní. A to se přesně povedlo Matsi Hansenovi. No a tady je vidět Jan Kvěch zatím jediným neporaženým v závodě v čele průběžného pořadí a tudíž, pokud by to Janu Kvěchovi takto vydrželo i nadále, tak by si mohl vybírat nejvýhodnější startovní pozici na start samotné finálové jízdy. No ale my už se pojďme věnovat rozjížďce s číslem 14 a když jsem u 14, tak si řekněme, že startovní číslo 13 má na svých zádech Daniel Klíma, který pojede s modrým povlakem na přilbě. Tady ho můžeme sledovat, jak si kope tu svoji startovní drážku. Matěj, jak je to důležitý prvek
pro dobrý start? Start je alfa omega, zvlášť na, když jsou takové podmínky, jako jsou dnes, jsou dráhy, jsou podmínky, kdy víceméně start vám moc ničemu nepomůže, potom vás předjedou, ale zvlášť dneska je ten start velice důležitý. Já jsem vždycky říkal, že udělat dobrý start je polovina úspěchu z toho důvodu, když vyhrajete, máte před sebou 5 rozjížděk, vyhrajete všech 5 startů, máte 15 bodů, když vás jeden závodník předjede, máte jich 10, když vždycky vyjedete ze startu poslední, jednoho předjedete, máte jich 5, takže start je alfa omega. A teď se to Danu Klímovi vyplatilo, protože ten jeho start byl nejrychlejší z celé čtveřice závodníků a nemusí se přetahovat tak, jako se za ním přetahuje Krištof Bučkovský s Nikem Škodou, ale podívejte se, jak Krištof Bučkovský to nasadil pod Daniela Klímu a Dan Klíma neudržel tu vedoucí pozici a propadl se na druhou příčku právě za Krištofa Bučkovského. Jede zatím sice za ním na druhém místě, ale za svými zády má Nika Škodu. A Nik Škoria viděl ten předjížděcí manévr, kterým se dostal do čela Krištof Bučkovský a možná cítí, kde má Daniel Klíma nějakou slabinu, kde by se mohl dostat na první místo. Teď Daniel Klíma vyjíždí hodně daleko, hodně na vnějšek, nechává tam prostor svému soupeři a vypadá to, že by se Nik Škoria snažil nacpat pod Daniela Klímu, ale Dan Klíma mu dal dvakrát, jak se říká, čuknout a teď po třetí už ho tam nepustil a dojíždí do cíle na druhém místě právě za Krištofem Bučkovským. Třetí příčka Nik Škoria a čtvrtá Ben Ernst. Takže Dan Klíma skvěle odstartoval, ale posléze mu to nebylo příliš špatné. Start byl dobrý, měli dobrou reakci, ta dvojka ho vynesla velice dobře, i s tou spojkou pracoval velice dobře na to, kolik moje let. Start se mu povedl skvěle, ale zůstal na té motorce viset tak nějak stuhle, bych to nazval. Tady měl ještě dostatečně velký náskok. Režie nám moc dobrý záběry. Ukazuje krásné detaily, abychom viděli, jaká to je dřina na tom motocyklu, když už někteří škarohlídové říkají, že vlastně všechno odbře motor, ale ono to tak není, všechno ten motor neodbře. No ale my pojďme po grafice 14. jízdy a průběžném pořadí se podívat na to, že se změnilo pořadí na čele, ale to se změnilo pouze na chvíli, protože Jan Kvěch nám bude najíždět do 15. jízdy a v té 15. jízdě Jan Kvěch pojede ze žluté dráhy. Bude tam Itale Bartoloměj Kovalskýho, Marko Levišina a Paco Castaňu, tedy závodníky, kteří dokázali tady zajet velmi dobré jízdy. Dokázali. Troufnu si říct, že tohle je jedna z nejtěžších jízd. Marko Levišin, Bartoloměj Kovalský, Honza Kvěch jsou jedni z těch lepších závodníků dneska, co tady v Praze na Markétě máme. Paco Castaňa po 3 nulách dokázal další jízdu vyhrát, takže i ten po tom, co změnil motorku, si troufnu říct, že teďka tady máme 4 silní závodníky a doufejme, že Honzovi Kvěchovi se podaří z té čtyřky dobrý start. Většinou bývá až tam těsně u mantinelu. Ano, je vidět, že tam Honza Kvěch stojí. Tam bývá taková kolej, kdy se sjíždí, troufnu si říct, nazval bych to skopečka, že tam je vyhozený materiál a ta čtyřka kolikrát pomáhá v tom, že je schovaná pod tím mantinelem a ta první reakce je tam většinou velice dobrá. Tak se pojďme podívat, jakým způsobem se s tím startem Honza Kvěch popasuje. Zatím to nevypadá pro něj příliš dobře, je na 4. místě, ale teď je zcela jasné, že se posune na 3. příčku a bude chtít ještě dál v čele Marko Levišin a Jan Kvěch stále 3. za Paco Castaňou, takže Paco Castaňa potom po těch svých 3 nulách a 1 vítězné jízdě se namlsal a teď se snaží dosavadního lídra Honzu Kvěcha nechat za svými zády, ale ten si to nenechává líbit a dostává se alespoň na 2. místo, takže Jan Kvěch je v těchto chvílích na 2. příčce
Marko Levišin zatím suverénně v čele této jízdy. Třetí Paco Castagna v takovém pořadí najíždějí do závěrečného kola, ale bohužel v tuto chvíli už můžeme říci, že Honza Kvěch má velkou ztrátu na vedoucího Marko Levišina a tudíž projede cílem této jízdy na druhém místě. Třetí příčku obsadí Paco Castagna a po zadním kole dojíždí do cíle Bartoloměj Kovalsky. Možná se raduje z toho, že dojel alespoň a připsal si nulu. Nula je více než nedojetá jízda, jak se říká mezi plochodrážníky. Tomu je potom k čemu? K ničemu. Tak, tady bylo vidět, že Honza Kvěch je domácí závodník. Pokud nám to ukáže zpětně z větší perspektivy, bylo vidět, že jede úplně jinou stopu než zbytek toho startovního pole, co tam s ním teďka jel. Jak jsem říkal, z té čtyřky mu to nevyšlo. Dneska tam ten kopeček možná ani není, no vyšlo, ono se tady potom zvedlo, tam se přejíždí přes ten takzvaný vymydlen materiál, kde tam každý přes to přejíždí. Tady se dostal na třetí místo, hned po startu, dostal se za Paca Castagna, který ho předjel zkušeně, protože domácí závodník, nejel si ho, stáhnul to pro projízdu cílem do další zatáčky na lineu a dojel na druhém místě. Tak no a máme před sebou 16. jízdu, Jan Kvěch je stále v čele a v té 16. jízdě uvidíme opět tři české jezdce. Petra Chlupáče, Eduarda Krčmáře a Václava Milíka. Takže z českého pohledu tak trošičku roztroušená pozornost. Tady máme Péťu, doufejme, že Péťa teďka využije té šance, který má z té první dráhy, pěkně si tu dráhu připraví. Tady má možnost přivést nějaké body, zatím ty startovní pozice, které měl, vlastně byla to bílá, žlutá, modrá. Teďka ho čeká, teď má dvě jízdy před sebou, kdy dvakrát jede z červené dráhy, tak si myslím, že by si chuť mohl spravit, pokud neudělá zásadně nějaké chyby, ale já už jenom takhle vidím, jak tam má položenou tu motorku na tom háku, jen tam takový stuhlej, myslím si, že se dneska Pétě nedostal pořádně do nějaký provozní teploty a závodní pohody. Uvidíme, co má teďka předvede. Doufejme, že využije ten start z té jedničky, kterou má teďka dvakrát po sobě. Má tam Vencu Mlíka od Prken. No a Stanislav Kmenovec už si všechny závodníky srovnal k tomu, aby 16. jízda mohla být odstartována a vypadá to na Edu Krčmáře. Tam byl kontakt mezi Edou a Vencou. Vence to ustál. Václav Milík zatím na druhém místě, Eda Krčmář první a Petr Chlupáč na třetím místě. Já se přiznám, že přes tu plachtu tady z našeho komentátorského stanoviště jsem neviděl přesně, co se stalo mezi Edou a Václavem, ale Václav teď se snaží Eduardu Krčmářovi přiblížit, aby ho mohl ohrozit na jeho cestě pro tři body. Petr Chlupáč si jede zatím alespoň pro ten jeden bod, který příliš nerozšíří svůj bodový zisk, ale tady je důležité sledovat souboj o první a druhé místo mezi Eduardem Krčmářem a Václavem Milíkem. V nájezdu do posledního kola Eda Krčmář trošičku ztratil z toho svého náskoku, který měl na Václava Milíka a Václav Milík teď si říká, no tak včera na přilbě se mi nepodařilo předjet Bewleyho, tady bych to na Edu mohl zkusit. Podívejme se, Václav Milík posledním vzepětí sil na zadním kole, ale ani tomu nepomohlo k tomu, aby Eduarda Krčmáře překonal a Václav Milík projel cílem této jízdy na druhém místě. Plný bodový zisk připisuje Eda Krčmář. Tady vidíme opakovaný start. Venca se pokládá na Edu Krčmáře. Eda mu tady dal pěknou ťavku do té nohy. Tam už bylo vidět, že skoro by mohl jít k zemi, ale ustál to. Tady vidíme opakovaný start zezadu. Edovi se opravdu povedl perfektní start z té trojky. Zavřel Nora, zavřel Péťu. Tady musel Venca znova narovnat motorku, protože už si ho na ně holehal, ale nebyl tak rychlý, aby byl před Edou. Eda mu dal babu a Venca se vydal na to stíhat Edu Krčmáře. Snažil se, neměl kudy se před něho dostat. Je zkušeně si to najížděl tak, jak Markétu zná.
kolem depa jezdil i do té hrany materiálu, která je tam vyhozená, ale nepodařilo se mu to stejně jako včera na Pardubicích najít místo na předjetí. Tady se můžeme podívat na výsledky 16. jízdy, která nám uzavřela čtvrtou sérii rozjížděk. No a po té čtvrté sérii rozjížděk tam máme Edu Krčmáře a Jana Kvěcha s 11 body na prvních dvou místech. Václav Milík zatím třetí. Petr Klupáč zatím vybojoval 2 body. Petře, dneska je to trochu trápení. Ono je to trápení upřímně celý víkend. Nějak se nás štěstě naštítí, takže a dneska to bohužel pokračuje, no. Bohužel nějak jsme dneska netrefili nastavení motorky, budeme tím skákat na druhou, jestli to něčemu pomůže aspoň, tak uvidíme. Chybí výkon nebo co? No, kluci mi ujíždějí o půl sekundy, což je na téhle dráze docela dost, takže té motorce trošičku chybí výkon. A je to hodně znát, protože ta dráha je tvrdá a nemoc závodivá. Zmínil jste to, náročný víkend, je to i na fyzičku, i na psychiku samozřejmě asi hodně náročné dneska už? Asi ne, máme za sebou celou sezónu a na takovýhle štace jsme docela zvyklí, takže jakože by to byl nějaký záhul na fyzičku nebo na psychiku, nemyslím si. Ať se daří a povede se aspoň na té druhé motorce. Děkuju. Tak jsme slyšeli Petra Chlupáče, který neprožívá příliš dobrý závod a neprožívá příliš dobrý víkend. My tady ve studiu máme dalšího hosta, kterým je jeden z partnerů závodu, Zdeněk Menšík z autokomplexu Menšík. Přeji mu krásný večer. Dobrý večer. My jsme slyšeli, že Petr Chlupáč si to příliš neužívá. Jak si vy užíváte ten dnešní závod? No, já si to užívám perfektně. A nejenom dnešní závod, protože tento týden, tento víkend máme jako super plochodrážní od pátečního mistrovství Evropy po dnešek, po Memorial Tomíčka. Je to hodně nabitý víkend. My jsme řekli, že vy jste jedním z partnerů závodu. Po ploše za námi jezdí vaše auta, ale my bychom měli říci, že vy jste také bývalý plochodrážník. Jo, to už je strašně dávno. Je tomu bohužel už 40 let, co jsem na tyhle dráze, to taky zkoušel jako junior a pár závodů jsem odjel. Bavilo mě to a proto jsem u ty plochy dráhy i ostal. A ty plochy dráze jsem se dostal díky rodině Wernerů. To jméno Werner nám říká všem hodně, Míla Werner. To byl prostě jako můj druhý otec, který mě do ty plochy dráhy přivedl. My sledujeme záběry ze Zlaté stuhy, tedy z juniorského závodu. My se potkáváme téměř na všech plochodrážních závodech. Kdo třeba z té české špičky se vám nejvíce líbí? Tak v současné době je to Vašek Milíku. A když se vrátíme trochu dozadu, tak jako vnuk Bíly Wernera, Filip Šiter, to byl prostě zase kamarád z naší vesnice, de facto taková větší rodina. Filip Šitera sice už nezávodí, ale neustále u té ploché dráhy zůstal. Když se potkáte, bavíte se o tom, jakým způsobem se třeba věnuje Honzovi Kvěchovi? No, bavíme se, protože vím, že Filip je šikovaný motorář a že mu to všechno připravuje a je to vidět, že tomu Honzovi to jede. A jenom aby mu to bylo perfektně, aby aspoň skončil druhej na tom světě v těch juniorech. Česká plochá dráha má velké mezinárodní úspěchy, hlavně v té juniorské kategorii, ale jak už jsme si řekli, i seniorský tým byl pátý v mistrovství světa družstev. Těší vás to, že třeba i vy se podílíte na tom, že tady v Praze na Markétě vyrůstají zajímaví závodníci, kteří dosahují posléze velmi dobrých úspěchů? No, to docela boj od začátku, jako od první jízdy až do poslední. Určitě jako se o to zajímáme pořád, díky tomu jsme tady, jo, protože je to, ať je to Zdeněk Schneider, s kterým jsem dříve jako závodil, tak jako jeho práce je obdivuhodná, protože nebyt Zdeňka a to mládí, který vyrůstá, tak nevím, kde by naši plochá dráha byla. Díky tady Matěj vyrůstal v této škole.
Je to velká škola, je to škola plochodrážního sportu, ale vy se nepohybujete pouze okolo ploché dráhy, ale vídám vás třeba i na rallyových závodech, kde prostě mezi tou absolutní špičkou. V českém mistráku hrají prim jezdci s vozy Škoda Fabia R5 nebo Rally 2 Evo, jak se dnes říká. Ano, je to tak. V loňském roce jsme do toho vstoupili s podporou Škody Auto, protože jako dealer Škodovky jsme založili týmy, jako je tam 8 týmů, který to jeli, a my podporujeme Davida Tomka, který dneska je tady na závodech taky a sleduje i plochou dráhu. Nebojíte se, že se mu to natolik zalíbí, že zkusí sednout na plochodrážní motocykl, protože když to vemu, když jsem s ním dělal naposledy rozhovor, tak on tu plochodrážní výšku má. To má, to je pravda, ale myslím, že už by to bylo těžké přesedlat. Protože teď jel poslední závod českého rally sprintu, kde skončil 5., což jako je super úspěch, a teď se připravuje na rally Pačejov. Rally Pačejov samozřejmě budou moci sledovat diváci na obrazovkách České televize, jak v přímých vstupech, tak i v souhrnné reportáži příští týden. Na závěr bych se vás zeptal ještě v tuto chvíli tip na vítěze tohoto závodu. Je to tam hodně, hodně zamíchané. Ezra Krčmář, který zpočátku nevypadal příliš dobře, se tam dotáhl do té špičky. Jako tip jedna věc, a druhá věc je, komu to přeju. Když se to včera Vaškovi nepovedlo, tak mu přeju, aby vyhrál aspoň ten memoriál. Ještě ho nemá, takže přeju Vaškovi Milíkovi. Třeba se Vaškovi Milíkovi bude dařit. My když se podíváme za sebe, tak tam jedou malí chlapci na motocyklech. Považujete to za důležitou součást takové to podhoubí celého motoristického sportu? Samozřejmě, bez toho by to nešlo. A už jsem to tady zmínil před chvilkou, protože Zdeněk Schneidervin, jak se staral o tohle mládí, tak je to super, ale bylo by potřeba víc takových klubů, kde to mládí bude vzrůstat. Tak když se bavíme o motoristickém sportu a přejdeme od motocyklu k autům, mají automobilové disciplíny něco podobného, jako má tady autoklub Markéta s těmito mladými hochy? V těch autech je to trošku jinak, tam začínají ty mladí kluci, ty piloti na motokárách, takže dá se říct, že mají. Protože každý pilot, který se někam dostal, jel motokáry už od svého blízkého mládí a vypracovali se až do těchto Fabii R5. Když se vrátíme tady na to, co vidíme, některé ty motocykly mají klasické spalovací motory, některé v té exhibici jedou s elektrickými. Jak vy jako člověk z automobilové branže se díváte na tyto alternativní pohony, když o tom tak budeme hovořit? Nejsem nejmladší, už patřím té starší generaci a pro mě jsou hlavně spalovací motory. Jako my ve své branži musíme začínat elektromobily, ale prostě já jsem na spalovací motory a vím, že budoucnost je někde jinde, uvidíme, ukáže nám to čas. Čas nám to ukáže. Kdybyste mělo odhadnout, jak dlouho nám vydrží ještě ty motory, které má naše generace ráda, tedy myslím ty hlučné, které jsou cítit. No, měli jsme nějakou konferenci, kde nám řekli, že v roce 2024 ještě vyjede nový Kodiaq, spalovací motor. Takže doufám, že do roku 30 budeme v pohodě jezdit spalovacíma motorama. Kéž by nám to tak vyšlo. Já vám děkuji za návštěvu tady ve studiu. My se půjdeme věnovat dalšímu průběhu závodu. No a věřím, že se potkáme třeba na Rally Pačejov. Určitě. Děkuju. Naschledanou. Tak to byla slova Zdeňka Menšíka, jednoho z partnerů tohoto závodu, a my se půjdeme věnovat dalšímu průběhu. Vidíme tam sedět Honzu Kvicha. Řekl bych, že tam vpravo v tom stínu vedle něj byl i Petr Chlupáč. No a oba dva budou samozřejmě sledovat to, co se bude dít na závodní dráze. No a na té závodní dráze je nejvíce zajímá určitě Václav Milík, který jede s přilbou bílou. No ale má tam dva velmi rychlé, velmi dravé Poláky vedle sebe. Bartoloměje Kovalského a Krištofa Bučkovského. Dubinár, Bučkovský, Milík, Kovalský. Máme tady zase vyrovnanou jízdu. Bučkovský, Milík mezi s Vencou a Bučkovským, si myslím, by mohla být pěkná bitva, pěkný souboj. Jestli se podaří Vencovi z té bílý star, stejně jako předtím Medovi, bylo by to moc fajn.
Venca si pečlivě, Venca hledá, Venca pečlivě si připravuje tu startovní pozici, koukám, nemohl tam dlouho nic najít, teď už se dlouho věnuje jedný stopě, snaží si srovnat, usát a je na něj vidět, že ze všech čtyřech se nejvíc tomu přípravě té startovní dráhy věnuje. Když se díváš na tyto detailní záběry, co říkáš stavu dráhy, ty koleje už jsou hodně, hodně vymleté. Na startu tak jako dráha dneska je opravdu očividně hodně tvrdá, jo? Ono se to nedá zase soudit, proč ta dráha není závodivější, já nevím co, ono být pořadatel a čekat, jestli vám ten dešť přijde nebo ne, tak prostě prioritně řešíte to, aby ty závody se odjeli, když to nejhorší možný přijde, což je dešť, takže ta dráha na to byla připravená a víceméně ten dešť tady hrozil, no? takže ta dráha byla připravená, řeknu takhle, natvrdo, že nevidíme ještě moc velký předjíždění, ale na tom startu víceméně ten start byl dneska připraven velice pěkně. Tak uvidíme, jestli si Václav Milík vykopal dobrou drážku. Zatím to vypadá, že byla téměř nejlepší. Václav Milík je tady na druhém místě za Krištofem Bučkovským, ale nebylo to dáno tím pomalým startem, ale bylo to dáno tím, že přeci jenom Krištof Bučkovský z té modré dráhy měl do první zatáčky o něco málo blíže než Václav Milík. Tady bude muset pardubický závodník, držitel zlaté přilby z 69. ročníku tohoto závodu a vlastně včerejší stříbrný medailista z tohoto slavného závodu, bude muset hledat nějakou cestičku, aby se mu podařilo překonat Krištofa Bučkovského. Bude to mít hodně těžké, protože Bučkovský má velmi dobrou formu v tomto závodě a ještě Bartoloměj Kovalsky tam může pozlobit z té třetí pozice, byť už je trošičku více vzdálený v nájezdu do posledního kola. Jordan Dubernard z Francie si jede opět pro nulový bodový zisk, ten už na tuto trojici nemůže zaútočit a vypadá to, že už se příliš mnoho nezmění na tom, že tuto jízdu vyhráje Krištof Bučkovský před Václavem Milíkem a Bartolomějem Kovalským. Krištof Bučkovský se nepředjíždí snadno z celý startovní listiny. Dneska je to nejzkušenější závodník. Venca se snažil tu zpátky k tomu přípravě toho startu. Ten start si Venca připravil opravdu precizně to, co s čím, jaký karty měl v ruce Bučkovský z té dvojky a Milda z té trojky, to se vůbec nedalo srovnat a přesto si s tím Milda poradil velice dobře. Nestihl to se dostat zavřít toho Krištofa Bučkovského, ale i přesto tady chytnul tu kolej, využil ji Krištof Bučkovský, aby ho dostala dopředu. Milda se snažil ho dojet, ale prostě neměl dostatečnou rychlost, aby on ještě o to předjel. Dneska Jordan Dubernard, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 0. Myslím si, že to není závod, na který on bude vzpomínat hezky. Je to závodník, který jezdí mistrovství světa na dlouhý plochý dráze. Je vidět, že je to disciplína z jiného soudku. Dneska se mu tady vůbec nedařilo. Ten má svůj závod za sebou. No, dneska se ani nedařilo jezdci, na kterého bude upřena pozornost v 18. jízdě a tím jezdcem je Petr Chlupáč. Když se podíváme na jeho výsledky 0-1-0-1, má na svém kontě po čtyřech jízdách pouhé dva body. Je jasné tedy, že touto rozjížďkou se už Petr Chlupáč rozlouší s tím dnešním závodem a bylo by hezké, kdyby se rozloučil prvním místem. Našlápnuto na to má alespoň tím losem, který mu přiřadil do této 18. jízdy červenou dráhu, tedy tu nejbližší k vnitřní straně pražského plochodrážního oválu. Z té čtveřice, která tam je, si myslím, že ho může trápit hodně Paco Castagna, ale ten vyráží až od mantinelu. Dva borci, kteří jsou mezi nimi, Ben Ernst a Steven Goret, to nejsou závodníci, kteří by měli příliš zlobit v této jízdě. Je to jízda 18. Pozici startmaršála zaujal opět Filip Hájek, který se Stanislavem Klenovcem střídá na pozici startmaršála. Filip Hájek dostal nejlepší školu, kterou mohl. Je zaučený Standou Klenovcem. Komu se to ze startmaršálu, kdo to může říct?
Takže pojďme se podívat na poslední vystoupení Petra Chlupáče, který promazal tak trošičku na tom startu. Ben Ernst se dostal do čela a Petr Chlupáč se ještě propadl na třetí místo, jelikož Paco Castagna, o kterém jsme hovořili, že bude Petra Chlupáče nejvíce trápit, šel do vedení. Paco Castagna první, Petr Chlupáč se v tuto chvíli snaží dostávat za něj na druhou příčku, což se mu zatím daří, pokud nebude mít Ben Ernst rychlý výjezd, ale on měl naopak ten výjezd pomalejší a před něj se dostal Steven Goret z Francie, takže Petr Chlupáč na druhém místě za Paco Castagnou, což je výsledek, který jsme tak trošičku očekávali, akorát jsme netipovali, což by bylo zbytečné. Třetí místo mezi Stevenem Goretem a Bernem Ernstem, jelikož oni už jsou také mimo hru o ty finálové pozice. Tady nám závodníci jedou do poslední zatáčky této 18. jízdy a je to už v tuto chvíli jasné. Paco Castagna vítězí před Petrem Chlupáčem a Stevenem Goretem. Ben Ernst nám tedy zamíchal kartama po vyletnutí pásky. Škoda, že Péťa Chlupáč nebyl na motorce uvolněný tak, jako byl poslední dvě kola. Kdyby celý závod jel poslední dvě kola, tak by dnešní výsledek skončil úplně jinak. Ben Ernst, tady jsem povestal z druhé dráhy, dostal se na chvilku do vedení, pro nás teda všechno to bylo velký překvapení. Péťa se tady dostávala až ze třetího místa chvíli, až z posledního místa na vlastně do toho čela, tady bylo vidět, jak ten start se Péťovi nepovedl, zadním kolem vyjel z té koleje úplně ven, byl tam nakřivo, to byl důvod, proč jsem ten start nepovedl. Paco Castagna tady se dostává před Bena Ernsta, Steven Goret. A škoda, že Péťa opravdu poslední dvě kola v Péťovo podání byly konečně uvolněný, nebyl na tom stuhlý, tady vidíme nájezd, jak předjíždí, dostává se pod Bena Ernsta, tam to bylo víceméně povinnost, začal honit Paca Castagnu a dostával se k němu, říkám, poslední dvě kola v Péťovo podání byly to nejlepší, co jsme dneska viděli a škoda, že si takhle nespravil o něco líp chuť na konec té sezóny. A podívejme se na to. Krištof Bučkovský v čele před Václavem Mlíkem, Janem Kvichem a Edou Krčmářem. On má o jednu jízdu víc, ne? Nemá? Myslím, že ano. Víc. Ano, ano. No, teď by to měla být relativně vyrovnaná jízda až na Glena Moje, který má na svém kontě 3 body. Tady sledujeme Marko Levišina, ten má bodů 9. Nordic Bledron má bodů 7, Daniel Klíma taktéž 7. Takže to jsou závodníci, kteří ještě možná mohou promluvit do finálové účasti, ale ti 7-bodoví by museli tuto rozjíždku vyhrát, takže i ten Dan Klíma je stále ve hře. Teoreticky ano. Když se na to podíváme, máme tam Krištofa Bučkovského se 13. postoupí. Václav Milík už v tuto chvíli má na svém kontě 12 bodů, ten by také měl postoupit. Když vyhraje, má 10, když bude druhý, má 9. Pamatuju si i finále Tomičkova memoriálu, když to bylo vyrovnané, že se šlo do finále s 9 body, ale to je opravdu výjimka. Takže Dan Klíma, bílá přilba. Filipa Hajka tam zlobí pořád Marko Levišin. No, Marko Levišin má na svém kontě 9 bodů, takže ten samozřejmě bude chtít něco přidat, aby měl jisté finále. Je tedy největším favoritem této jízdy a tu svoji roli favorita také potvrzuje. Bledorna vyvezl ven a tento německý jezdec ještě má v tuto chvíli problémy s Glenem Mojem. Glen Moj se protáhl na druhou příčku, něco tam odlétlo v té startovní rovince, já nevím, jestli to je šel přímo nebo jenom zbírat trhací. Naštěstí to není žádná součástka z motocyklu, je jasné, že tedy Marko Levišin bude chtít potvrdit svoji finálovou účast ziskem 3 bodů.
9 jich má, když 3 přidá, bude jich mít na svém kontě 12 a to by na finále mělo úplně v pohodě stačit. Glenn Moy má 3 a připisuje 2, nebo respektive pokud tak to dojede, připíše 2 body. 5 bodů rozhodně na finále stačit nebude a jak to bude s těmi ostatními, tam to už také asi bude hodně, hodně slabé. Bohužel v tuto chvíli můžeme říci, že Dan Klíma skončí v této jízdě bez bodů a tady ještě došlo k jednomu předjetí. Norik Blodorn v cílové rovince se dostal na 2. místo a předjel Glenna Moye. K 7 bodům přidal 2, má na svém kontě 9. V tuto chvíli je hodně těžké počítat, jak to bude vypadat s těmi postupovými ambicemi. Michael Lewishin, jako se předpokládalo, v roli favorita z první dráhy, dneska je skvělé závody. Dostal se do čela, on tam Norik Bledern tam rozčísnul, tady opravdu vzal přední kolo Danielu Klímovi. Dan Klíma, kdyby chtěl, tak se tady položí, jízda se bude opakovat zpátky ve 4. Dan Klíma se nepoložil, jízda pokračovala dál, on se touhletou férovostí, řeknu, potrestal, kdyby k zemi šel, tak by měl další šance v té opakované jízdě, ale tohle je karma, která se vrátí a ona se vrátí určitě v dalších závodech. Danielovi Klímovi nevyšla ta poslední jízda, ve finále určitě nebude, tam ho neuvidíme. No a my se můžeme podívat, jak to vypadá s tím průběžným pořadím. Bučkovský 13, Lewishin 12, Milík 12 a Jan Kvěch 11 bodů. Eduard Krčmář taktéž 11 bodů, ale Jan Kvěch může svůj bodový zisk rozšířit. Stejně tak může svůj bodový zisk rozšířit Eduard Krčmář, takže to vypadá na hodně silnou českou účast ve finálové jízdě. Jan Kvěch, když teďka vyhraje, tak se posune na první místo před Krištofa Bučkovskýho a vlastně i před Vencu Milíka. Potřebuje tedy, aby vyhrál, když se podíváme, jak je na tom bodově Eduard Krčmář, ten má na svém kontě 11 bodů, vlastně stejně jako Jan Kvěch, takže oba dva jedou teď o to. Kdo z nich bude na tom lépe, tak si bude vybírat tak, startovní pozici tak, dříve. Přesně tak, teď si to řekl správně. Základní série rozhoduje o tom, v jakém pořadí si závodníci budou vybírat startovní pozice na finále. A startovní pozice během dnešního večera je velice důležitá. Tak Kvěch, Hansen, Škoria a Krčmář. Tak co, bude to Jan Kvěch nebo Eda Krčmář? Honza Kvěch je na prvním místě za svými zády, má Hansena a třetí příčku drží Krčmář a až čtvrtou Nick Škoria. Takže Jan Kvěch chce potvrdit tu roli favorita, jak jsme si tady řekli, on ještě nevyhrál to Míčkův Memorial, strašně by rád v tomto závodě zvítězil, ale samozřejmě o vítězi tohoto závodu rozhodne až samotná finálová jízda, takže to, že se do ní jezdec propracuje, jedna věc. A druhá věc je, jak v té závěrečné finálové jízdě dopadne. V tuto chvíli je na tom nejlépe Jan Kvěch, druhý Mats Hansen, třetí příčku drží Eduard Krčmář, ale nic by to nemělo měnit na tom, že jak Eduard Krčmář, tak i Jan Kvěch postoupí do finále této jízdy. Mezitím nám odstoupil Nick Škoria, projel sice cílem třetího kola, ale tu trojici, která teď teprve bude projíždět cílovou rovinkou, už neohrozí. No a Honza Kvěch triumfálně po zadním kolem průjezd cílovou rovinkou této jízdy ukázal nám, že v něm je opravdu hodně velká kvalita. Tak Honza Kvěch ukázal, že je opravdu domácí závodník, jak jsme zmiňovali dřív. Dneska jel stopy, které nikdo ostatní tedy nejel. Start se mu povedl, vyhrál základní sérii, základní rozpis 20 jízd, teď si bude první vybírat ve finále. Opakovaný start. On v opakovaném startu tedy znova skvělý start Honzy Kvěcha. On má
skvělou startovací techniku a kéž by, jak ještě to zmíním jednou, kdyby každý jezdil s takovou lehkostí, jako jezdí Honza Kvěch. Honza Kvěch si s tou dráhou dneska porodil opravdu nejlíp. On tady vidíme krát, on už dokonce umí využívat odrážení od mantinelu zadním kolem. Tohle to jsme poprvé viděli u Emila Sajfudinova. Honza Kvěch dneska zatím má největší rychlost a bude si vybírat první ve finále. No a my se můžeme podívat na výsledky této jízdy. Vidíte tam tři jezdce, jeden nedojel. No a tady je důležité sledovat první pětici. Jan Kvěch, Krištof Bučkovský, Eduard Krčmář, Marko Levišin a Václav Milík. To je tedy pět jezdců, kteří se dostali do finále Tomíčkova memoriálu. No a když se díváme na to, kteří to jsou jezdci, tak tuším, že s jedním z nich by nám za chviličku mohla přinést rozhovor Jana Niklová. A Václav Milík je tím posledním z Čechů, který ještě dnes nehovořil. Václave, před poslední jízdou jste si velmi pečlivě připravoval startovní pozici. Nicméně nestačilo to k tomu, abyste se těsně dostal před Poláka. Já jsem dneska určitě byl bejlost, protože jsem měl dvakrát startovní pozici 3, která byla absolutně nejhorší dneska. Tady jsem se soustředil na to, abych ho tam tady odjel tak nejlíp. Chtěl jsem teda trojku. Mále se mi to podařilo, ten start nebyl špatný, ale Bučkovský měl lepší o trošku z té vnitřní pozice, takže jsem dojel druhý. Nicméně, aspoň že jsem ve finále, uvidíme, jak tam to dopadne. Motorka hodně rychlá, aspoň na začátku to tak vypadalo. Ty první jízdy byla hodně dobrá dráha, takže dobře jsem to měl nastavený na tu dráhu, ale průběhem závodu se hodně mění, takže laborujeme teďka, každou jízdu jedeme něco jiného. Máme teďka na finále ještě jeden plán, ale uvidíme, protože jak jsem koukal na body, tak si nebudu vybírat úplně z prvních pozic, asi z předposlední tuším, takže na mě určitě zbyde něco špatného, takže se budeme muset nastavit na to. Držíme palce. Děkuju. No, slyšeli jsme rozhovor s Václavem Milíkem, díváme se tady do zázemí jeho týmu. No a i další host, který je tady s námi ve studiu, má co říci k Václavu Milíkovi. Tím dalším hostem není nikdo jiný než předseda Svazu ploché dráhy Petr Moravec, viceprezident Autoklubu České republiky. Petře, přeji ti krásný den tady u nás na komentátorském stanovišti. Ty jsi užil komentování včera při Zlaté přilbě, teď jsi tady v roli hosta. Jak si to užíváš? Užívám si to skvěle, hlavně si odpočívám a samozřejmě přeju všem příjemný zbytek večera, protože tohle už není na den, ale tohle už je příjemný zbytek večera. Je to krásný večer, když se podíváme, pětičlenné finále Tomíčkova memoriálu, jsou tam tři čeští závodníci. Jak se ti to líbí za českou ploché dráhu? Tak samozřejmě, pokud jsou ve finále tři Češi, tak je to skvělý, jenom mám strach, aby nám náhodou ve finále to Bučkovský, který se lepší, aby nám to trošku nevyfouk, jak se lidově říká, ale souhlasím s tím, co tady před chvílí říkal Matěj, že Honza skvěle startuje a už tím, že si bude volit první, tak si myslím, že z té jedničky, kterou si podle mýho názoru zvolí, odletí tak, že budou mít všichni ostatní problém. Tato finálová jízda bude velice zajímavá z hlediska sportovních bojů, ale bude i zajímavá tím, že to bude poslední jízda, kterou odstartuje Stanislav Klenovec. Ten byl pořadateli odměněn za svoji dlouholetou činnost v klubu. Jak ty se díváš na takové funkcionáře a vlastně sportovní ikony, které sice nezávodí, ale ploché dráze pomáhají? Každý zná, v každém klubu existují ikony, jako je Standa Klenovec, a to jsou fantastičtí lidé. Ono skutečně nejde pořádat závody, nepořádáme závody jako profesionálové. Těch profesionálů je v těch klubech strašně málo a dneska se hledají strašně těžce. A každého, kterého najdete, a každý, který je ochotný přiložit k ruku k dílu a vlastně v podstatě to dělat jenom pro radost, tak to je výhra v lotérii. Třeba vemte si to, že Zlatou přilbu pořádá 90 lidí, z toho 20 si jich bere dovolenou, aby to mohlo zvládnout a mohli fungovat a pracovat celý týden. Myslím si, že ale to je ve všech klubech a zaplať pánu bohu za ty lidi, zaplať pánu bohu za ty dobrovolníky, kteří ten motoristický sport milují a prostě fungují kolem něho. Říkal jsi, že vlastně všichni to dělají pro radost. Dělají to pro radost fanoušků. My jsme včera v přímém přenosu ještě neznali čísla návštěvnosti Zlaté přilby, jak velkou radost fanouškům tento závod přinesl kvantitativně podle vstupinek.
Prodalo se včera bylo v hledišti přes 10 tisíc diváků, což je samozřejmě fantastická věc a jsem hrozně rád, že ty kluci, kteří tam včera závodili, prostě dokázali těm divákům udělat takovou fantastickou podívanou a zas na druhou stranu ty lidi věděli, že všichni ti závodníci vydali ze sebe absolutní maximum a můžu říct, že člověk je zvyklý na to, že se odchází někdy před koncem, někdy vlastně v podstatě utíkají lidé okamžitě po projetí vítěze, ale tady ne, tady skutečně absolutní většina stadionu zůstávala a těm závodníkům tleskala, ty závodníci vydali ze sebe maximum a dneska to vidíte také, dneska všichni ti a ta startovní listina je nesmírně zajímavá, vyrovnaná, zase podávají výborné výkony a věřím tomu, že i to finále nakonec bude o tom, že se bude bojovat, že se bude předjíždět. Je to 5 jezdcích na 5 kol a že to bude prostě správné vyvrcholení tady toho plochodrážního závodu. V Pardubicích, chtěl jsem říct, se Václav Milík mohl radovat z druhého místa, ale on se vůbec neradoval, on byl zklamaný, že byl druhý, ale vy jako organizátoři, skončilo to pro vás všechno projetím těchto borců cílovou páskou, anebo ještě budete mít hodně práce, než se stadion zazimuje? No tak je takový paradox. My jsme včera začali pracovat okamžitě uklízet dráhu a to, co se stalo, nebo to, co bylo předpoklad, že začne pršet někdy ve 3 hodiny, začalo v 6 hodin. A můžu vám říct, že skutečně 3,5 hodiny vydatně pršelo a ta dráha byla skutečně připravená na to, že by ten déšť přežila, protože i po těch 10 hodin večer, prostě po tom, co otekla voda, by se dalo závodit. Takže ne, neskončila sezona, musíme se připravovat, přijdou další závody. Takže si o víkendu v neděli by se mělo jet finále mistrovství České republiky v Plzni. To je závod, vlastně nejstarší motoristická disciplína. Mimochodem jeden z mistrů sedí tady mezi námi. Takže je to ještě furt sezona funguje a myslím si, že bude fungovat až do konce října, protože déšť nám letos odložil hodně závodu. Když hovoříme o těch odložených závodů, jedním z nich bylo avizované mistrovství republiky jednotlivců, ale jedním byl také extraligový závod, který se měl jet v Liberci. Zaslechl jsem, že se má rozhodnout o náhradním termínu po Zlaté přilbě. My jsme den po Zlaté přilbě. Už se nějaký termín začíná rýsovat, nebo zatím je to všechno ve stádiu dohadování? Nechme ještě jeden den a my pak samozřejmě začneme to řešit, protože musíme to vyřešit. Vím, že Liberec má v tuhle chvíli velký problém se závodní dráhou. Konec konců každý, kdo se podíval na Facebook, tomu musí být jasné, že by ten pořadatel tam udělal maximum, připravil tu dráhu. Prostě zatím se to nepovedlo k tomu závodění. Musíme ten termín najít a prostě vymyslet to tak, aby ta extraliga skutečně skončila, jak se říká, na závodní dráze a ne někde v nějakého zeleného stolu, nebo aby jsme něco rušili. To v tomhle případě a u tyhle ty soutěže bychom hrozně neradi. My tady můžeme sledovat závodníky, kteří přichází si vybírat startovní pozice, přichází už s motocykly. Petře, je tady jasná volba, červená dráha, nebo teď se startovalo dobře z té modré? Já si jako myslím, že Honza vzhledem k tomu, jak startuje, si veme tu červenou, ale to je to loterie. On si tam musí stoupnout a on si bude muset vybrat tu správnou startovací pozici. Možná, kdybychom se podívali do toho, jakou Filip Šitera nese přilbu, tak už bychom to věděli, protože samozřejmě tím, že vědí, na co jdou, tak budou samozřejmě vybírat jako první. Ta červená je riziko, pokud se vám pod ní postaví někdo, kdo je dobrý tak, starter. Přesně tak, já jsem to chtěl říct. Já jsem rád, že jste to řekl, protože já měl třeba na marketě, jezdil jsem tady celý život, nebo za celou dobu, co jsem závodil, já měl nejoblíbenější dvojku. Já i tu myčku v memoriál jsem vyhrál z té dvojky. Jo? A tak, jak říkal Petr, v momentě, v tom finále, kdy ta jednička se často rozsype, ona se rozpadne a ta dvojka nejdýl drží pohromadě. A teďka vzniklo o čem jsme se bavili před začátkem toho závodu, že celý závod se jede na 4 startovní pole a najednou vzniknou startovní dráhy, které tam doteď nebyly, protože se to rozdělí na 5 dráh. Ale vybral si červenou.
Já si myslím, ale že jako v rámci toho vybral dobře. Bučkovský samozřejmě si vzal modrou, to byla druhá volba, ale ten teď v tuhle chvíli ví, že musí na Honzu odstartovat. Musí odstartovat, udržet line. Protože zavřít ho a to je jeho jediná šance. Pak je. No a pak je šance pro to, kdo půjde úplně od mantinelu, protože všechny může obět. No. Dneska ten Honza, jak se dostane dopředu, tak už nikdo nepřijede. Bylo vidět, že on je opravdu nejrychlejší. I ten Venca mi překvapilo. Já myslel, že ho bude kousat a on ani nemohl chytit Venca. Že opravdu ten Honza rychlost má dneska dostatečnou. Jede dobře na ten závod, připravený absolutně maximálně. No. Každá jízda je těžká. Vezměte to, že oba dva, jak Honza, tak Vašek, mají vlastně za poslední čtyři dny, teďka už řeknu čtyři dny, za sebou spoustu jíst a samozřejmě pokud ta Václava byla ta zelená, je to ta varianta, že to musí zkusit pojenku, ale včera do Zlatý Přilby nebo do finále Zlatý Přilby letěl od mantinelu a jak potěšil fanoušky. Ale on tu Přilbu tehrá vyhrál předtím i z té zelený, není to tak, nebo je to špatně? Přiznám si, že to je čtyři roky a že v tuhle chvíli, nebo pět. Už je to pět let. Já si tuším, že to byla zelená, no bílá, on nešel úplně od mantinelu, já si myslím, že byla zelená, ne? Já už si to taky nepamatuju. Ale je to finále, je to jízda o všechno a co si budeme říkat, bývalý závodník si řekne, že ve chvíli, kdy vyrazíte do toho, tak samozřejmě musíte, nebo víte, že je před vámi v tuhle chvíli pět kol, no každé kolo je znát a já třeba řeknu, že Andřej Lebeděv běhal kolem kanceláří mezi mnou a panem Hermanem a zjišťoval, jestli bude nasazený, protože jako je to na 9-10 jíst Zlatou Přilbu. To... Po té oslavě s Krosnem to nedá. Tak jste měnili startovní. Ne, neměnili. My jsme měli přesně jasně danou dohodu, že nasadíme všechny závodníky, kteří jeli v sobotu večer v Polsku a věděli jsme, že to prostě... Těm klukům nemůžeme udělat. První, co bylo, když přijel na stadion, šel řešit startovní číslo. Šel se podívat, kdy startuje. Je to pravda. Tak Jirka Krčmář už obléká rukavice. Někteří jeho soupeři už jsou přímo na motocyklech. Je třeba dodat, že Křištof Bučkovský je z celý startovní listiny dneska nejzkušenějším závodníkem. No, takový je fakt. Takže to, že Honza má vybranou první dráhu, neznamená, že to zákon musí vyhrát. Já si myslím, že tohle to může být docela dobrý finále. Dneska jsme chválili Vencu, nebo já jsem ho zmiňoval. Dneska přípravě té startovní pozice věnoval ze všech nejvíc času. Teďka od toho mantinelu ono mu nic jiného teďka víceméně nezbývá. Taky to říkal v tom rozhovoru. Vlastně dvakrát se dostal na ten venek a všechny ty svý nejkvalitnější soupeře měl vždycky pod sebou. Jako když se člověk podívá do té tabulky, tak to zjistí. Je to složitý, proto jsem se, ale já si myslím, že Vašek tu letošní sezonu má hodně zprofesionalizovanou. Skutečně jede na maximum a pokud to někdy nevíde. Je to příprava na příští sezonu. Zmiňoval jsem o Vencovi, že se posunul hodně dopředu v tom přípravě na ten závod i práce během toho závodu s tou motorkou a s tím nastavením. On už dneska umí jezdit i na té tvrdé dráze. Dřív on prostě potřeboval tu jeho orbu, jo, co mají doma, aby se měl o co opřít a dneska on už i na takhle tvrdé dráze, co byla včera v Pardubicích, i to, co byla dneska, on už nepotřebuje, už není typem závodníka, který, řeknu, promrhá celý závod všech pět jízd, ale jim stačí dvě, tři jízdy, srovná se a už ví, co má dělat. Měli bychom se vrátit k Zítovi. Podíváme se tedy na samotnou finálovou jízdu. A Matěj Kus tady použil pojem orba, jako bych chtěl přihodnout na to, start, ale dostal se přes něj Levišin, takže Jan Kvěch teď bude muset hodně bojovat, ale také tam je Eda Krčmář před Janem Kvěchem na druhém místě, ale Marko Levišin z toho souboje českých jezdců vyčeřil, dostal se předně. Václav Milík v tuto chvíli jede na čtvrtém místě a musí tam ještě hodně bojovat s
Krištofem Bučkovským, aby ho nepředjel. Tato situace se samozřejmě českým fanouškům tolik nemusí líbit, protože Lenčin je stále na čele a vypadá to, že Eda Krčmář se k němu nemůže přiblížit. Za Eduardem Krčmářem je Jan Krieš a za ním na čtvrtém místě Václav Milík. Václav Milík samozřejmě bojuje aspoň o to, aby se mohl dostat na stupně vítězů v letošním ročníku Tomíčkova memoriálu. A jestliže jsme na začátku říkali, že tato jízda má tři české jezdce, tak ty tři český jezdci se srovnali na druhém, třetím a čtvrtém místě. Vypadá to v tuto chvíli, že vítězem letošního ročníku Tomíčkova memoriálu se stane Levišin. Je tam velký souboj o druhé místo mezi Edou Krčmářem a Honzou Pěchem. Závodníci jsou v poslední zatáčce finálové jízdy, kterou vyhrává Levišin, a Eduard Krčmář drží druhé místo před Janem Kvěchem. Čtvrtou příčku obsadil Václav Milík a pátou Krištof Bučkovský. Musím říct výsledek, s jakým nikdo z nás nepočítal. Marko Levišin, my jsme tady věnovali pozornost Honzovi Kvěchovi a Krištofu Bučkovskému. Doteď nechápu, co se tam stalo Krištofu Bučkovskému na té zadní rovině, v té zadní zatáčce, když šel skoro sám k zemi. Marko Levišin překvapil všechny a vyhrál dnešní závod. Se o něm ale říká, že pokud odstartuje, že je hodně složitého předjíždět, že to je závodník, který skutečně to má v sobě, ale zase na druhou stranu, když neodstartuje, tak on nepředjede. Takže jako Marko Levišin, ano, je to překvapení a myslím si, že dost velký a trošku je to mrzí, ale zase naši kluci podali maximální výkon, zajeli výborně a jak říkám, každý si musí uvědomit, že zejména Vašek a Honza mají za sebou 4 dny náročného závodění a zkuste poslat fotbalistu 4x za sebou hrát mezinárodní zápas. Myslím si, že asi žádný takový neexistuje, který by to ve 4 dnech vydržel. Ale ne na 2 střídání, na 2 hodiny. Přece jenom plochodrážníci jsou tvrdí hoši a je vidět, že Eduard Krčmář má velkou radost. I Václav Milík baví diváky na zdejším plochodrážním stadionu. Byť se nedostal na stupně vítězů, tak si říká, konečně mám za sebou ten prodloužený víkend. Já si myslím, že si říká to samý. My jsme se dneska o vlastně Honzovi a Vencu Mlíkovi bavili hodně. Mají toho za sebou, měli teď opravdu 4 náročné dny, ale říkám, my jsme jim to přáli, Vencu jsme tady skloňovali docela hodně, že se to opravdu zaslouží po včerejších závodech v Zlatý Přelbě, ale myslím si, že on je rád za to, jak tu sezonu končí a myslím si, že jako progres, jaký letos udělal, tak na sebe může být pyšný. Připomíná mi to včera jeho slova, když se na něho teďka podívám, jakou má náladu a podobně, lepší skončí 4., 5., než druhý. Než druhý, ano, je to tak. Říkal to včera v přenosu, říkal. Tady se na to můžeme podívat, jak vlastně k tomu výsledku došlo. Levišin se tam dostal dopředu, Honza Kvěch neměl úplně optimální start, nevyužil tu červenou dráhu, aby se dostal do čela tak, jak jsme původně očekávali, a nejenom očekávali, jak jsme si to samozřejmě přáli, ale když se podívám na tyto záběry a právě na Edu Krčmáře, tak mám radost, že se dostává zpátky po zranění do skvělé formy. Na Edu by bylo vidět, jak se zlomil po té druhé jízdě, opravdu 2 jízdy se trápil, potom se uvolnil na té motorce, asi našli lepší nastavení a že dneska skončí na druhém místě, to bych teda po prvních rytých jízdách vůbec neřekl. On vlastně začal závody 2, 3, 3, jemu se celkem dařilo, ale zkrátka ten projev. Potom měl vlastně třetí místo, tu poslední jízdu, ale musím říct, že letošní sezona pro něho byla taková, jsme se o tom bavili, srovnávající po té roční přestávce, který měl minulý rok. Ono je dobré, Eda samozřejmě by chtěl být v reprezentaci a je dobré, že tady je takový nějaký ten mezičlánek ještě nad těmi juniory, kteří jsou samozřejmě skvělí, ale aby reprezentace měla kde brát, protože zranění může postihnout v tomto sportu kdykoliv kohokoliv a za stolik špičkových jezdců není.
No, hlavně půjde o tu situaci, že vlastně český národní tým díky svému vystoupení letos ve Vojens si vybojoval účast příští rok ve World Cupu. A World Cup, to je událost, ve které startuje 4 plus 1 jezdec, takže ta reprezentace musí být širší, nežli ten závod dvojic. Je možné, že tam bude i Eduard Krčmář, který by měl být u mikrofonu Jany Niklové. Ano, nejlepší z Čechů v 53. ročníku Tomíčkova memoriálu, Eduard Krčmář. Edo, hodně náročný závod, jaké bylo finále? Tak v finále tam rozhodoval ručké start, já jsem si vybíral jako čtvrté startovní pozici, byla na mě žlutá. Odstartoval jsem dobře, po první zatáčce jsem byl na druhém místě, udržel jsem to celý pět kol, vlastně ne čtyři. Marko Levišin byl rychlejší, ale i tak jsem spokojený za druhé místo. Není mi dneska úplně nejlíp, mám nějakou zimnici, nějakou výrozu, takže jsem určitě spokojený. Takže trochu zadosti učiněním za ten víkend, ne příliš povedený. Určitě, dneska jsem si spravil chuť po včerejšku. Takže spokojenost, druhé místo v Tomíčkově memoriálu berete. Určitě, já si myslím, že to je zatím moje nejlepší umístění v Tomíčkově memoriálu, tak jsem určitě spokojený. Co jste říkal na tu kulisu, fanoušci se tady hodně snažili. Jo, určitě, děkuju fanouškům, že nám fandili. Bylo to slyšet i přes tu helmu v té finálové jízdě, takže paráda, děkuju vám. Gratuluju. Děkuji moc. Fanoušci tedy hodně fandili, Eduard Krčmář je spokojený, Matěj Tomíčkův memoriál, my už jsme to tady zmiňovali, jezdí se po Zlaté přilbě, je to prestižní závod, jak ty vzpomínáš na všechny své účasti, co bylo tak, nejlepší? Co prosím? Co bylo nejlepší? Co bylo nejlepší, tak nejlepší bylo vítězství, že jo, samozřejmě. Ze mě si dneska každý dělá srandu, že to nepřiju žádnému českému klukovi, protože jsem poslední český vítěz a tak dál, že to nikomu nepřiju. Já naopak to přiju a dneska jsem to přál Péťovi i Vencovi prostě hodně a není to vůbec tak, že bych jim to nepřál. Dneska kluci odjeli skvělý závody. Víceméně já jsem zmiňoval, že pro kluky z Prahy Tomíčkův memoriál je něco taková malá zlatá přilba pro kluky jako z Pardubice. Jdete před domácím publikem, na domácí dráze, je to závěr sezóny a stejně tak jako Tomíčkův memoriál datumem patří den po Zlaté přilbě, tak samozřejmě ty kluci záleží odkud jsou, tak se nakonec té sezóny připravou po svým a prostě pro pražský kluky své se memoriálu Luboše Tomíčka je prostě velká věc. No a jinak Krčmář se raduje mnohem více než Václav Milík včera z toho druhého místa. Tak je to samozřejmé, protože skutečně Vašek včera věděl, že pokud by se mu podařilo dostat před Daniela Bioliho, že by zřejmě to zvládl, ale zase na druhou stranu uvědomil si, že prohrál se závodníkem, který skutečně v letošním roce vyhrál dva závody Grand Prix a je britským šampionem. A to bylo v závodě, ve kterém skutečně, já říkám, vyhrál oparník, protože kdo to finále v tom Manchesteru viděl, tak se nestačil divit, v jaký kondici Daniel Bioli po tom, co den předtím měl v podstatě hrůzo strašný pád v závodě Grand Prix. Jako je to skvělý závodník a skvělí závodníci jsou i tihle tři, kteří teď stojí. Marko Levišin je budoucnost plochý dráhy a myslím si, že o něm ještě hodně, hodně uslyšíme. A je hezké být v takovém seznamu z takových men a lidí, jako je Ole Olsen, Ivan Major, Jiří Štancl, Matěj Kus. Jako pro Marka Leviše.
se díváme na trojici nejlepších v 53. ročníku memoriálu Luboše Tomíčka. Matěj, jak by si tento memoriál zhodnotil? Znáš spoustu závodů z historie tohoto memoriálu. V čem byl ten letošní jiný třeba? V čem byl skvělý? Mě letošní memoriál překvapil pozitivně. Musím říct, že jsem se ho trošku obával. Obával jsem se ho z důvodu toho, že vlastně ta startovní městina byla hodně vyrovnaná. I ta dráha byla připravovaná tak, že bude pršet. Ale musím říct, že dneska jsme viděli hezčí závody, než jsem teda předpokládal. Divácká účast byla velká. Je skvělý, že máme dva české kluky vlastně na druhém a třetím místě. Marko Levišin vyhrál, Eda Krčmář druhý, Honza Kvěch třetí. Zmiňovali jsme Vencu Milíka, tomu jsme to tady snad, byl by tady člověk, který by mu to po včerejších závodech nepřál, aby to dneska vyhrál, trošku si spravil chuť. Takže já memoriál Luboše Tomíčka zhodnocuju velice kladně a těším se na příští rok. Když se bavíme o Tomíčkovém memoriálu, tak je to takový jeden z největších významných posledních závodů v této sezóně. Samozřejmě nás čeká ještě závěr mistrovství republiky jednotlivců, závěr extraligy. Petře, dá se už teď s předstihem hodnotit letošní plochodrážní sezóna při tom, co se budeme dívat, jak nejlepší trojice bude projíždět čestné kolečko tady po stadionu v Praze na Markétě. Tak já nejprve podepíšu to, co tady řekl Matěj o dnešním závodě a jinak já si myslím, že skutečně ta letošní plochodrážní sezona se může podepsat skvěle. A já ještě věřím, že ještě neskončily ani takové ty medailové žně, protože Honza Kvěch má skvěle rozehrané SGP2, což je vlastně v podstatě mistrovství světa juniorů a v pátek v Toruně bude vlastně bojovat asi o stříbro, protože to zlato to je hodně, hodně daleko, ale ať je to stříbrný rok, máme stříbrnou z mistrovství světa na dlouhý dráze, stříbrný byl náš tým mistrovství světa juniorů, stříbrná byla naše dvojice mistrovství Evropy. Kluci prostě přivezli těch medailí spoustu. Ta sezona si myslím byla hodně dobrá. Hodně dobrá sezona, hodně dobrý 53. je memoriál Luboše Tomíčka. Já v tuto chvíli děkuji Matěji Kůsovi i Petrovi Moravcovi, kteří tady se mnou vydrželi až do závěru dnešního přenosu z Tomíčkova memoriálu. Pánové, já vám přeji příjemný zbytek ne dne, ale večera. No a těším se s vámi opět na komentátorských pozicích při dalších plochodrážních závodech. Naschledanou. Hezký večer. Já také děkuji za pozvání a všechny zdravíme diváky motorsportu. Zdravím samozřejmě i diváky, přeji příjemnou dobrou noc.